Hostem u Kulatého stolu je dnes Matěj Dvořák, bubeník, moderátor a taky brzo táta. Ty dobře, ty dobře, dobře. <laughs> Přípravička, co? A baví to mě, že jsi začal tím bubeníkem, to se mi líbí. <laughs> Já jsem původně chtěl začít moderátorem, ale trochu jsem uh, to původně. pokazil, takže ne. jsem začal bubeníkem. Dobrý, dobrý, to se mi líbí. Víš, proč jsem začal bubeníkem? Protože ty jsi říkal, že vždycky jsi se chtěl živit hudbou a pořád i vlastně to je tvůj nějaký takový sen, ne? Hele, jako jo, ale už ho jako tak trochu vzdávám. Dělám to prostě už fakt jenom jako pro zábavu. Dřív jsem tím chtěl asi něco dokázat. A pořád by mě to bavilo samozřejmě, jako jezdit koncerty a chlastat v každém městě a tak dále. Tak můžeš na ně jezdit jako posluchač, jako divák, jako návštěvník koncertů. <laughs> to už mám odežděný. Hlavně, jak tě lidi, lidi, můžou znát, je asi tvůj nejznámější a nejúspěšnější projekt u Kaškáru, Aktuálně na YouTube, předtím to bylo v televizi, respektive internetové televizi. Playtvák, Očko. Hmm. Je to tak? Jo, jo, bylo to i na Playtváku a oni vlastně je to stejná firma s Očkem, celý je to i dnes, takže si to ve finále mezi sebou šérovali a vysíalo to i Očko. Takže to bylo i v televizi. A proč no. to vlastně přešlo z Mafry na YouTube? To byla nějaká tvoje iniciativa, nebo od nich to přišlo? Ten konec? Ale oni byli v pohodě se vším, chtěli další díly. Ale ve finále za to že Erik Zvěral Brothers, který ho jsme měli jako hosta, a on nám říkal, nebojte, kokotit, běžte prostě na YouTube okamžitě, jako ta. potom bude hlad a budete mít mnohem větší views. My jsme se trochu báli, protože co si budeme povídat, tak jako nám platili za ty díly samozřejmě. A nemyslím si, že špatně, jako do teďka to vlastně si říkám, že to byly vlastně docela dobrý prachy, ale měli jsme strašně podmínek, muselo to mít třeba 6 minut, pak jsme ukeceli 9 minut, pak to mělo 9.30, tak už to byl problém, protože zase na očku máš nějaký programový schéma, teď už jim tam nesedělo, prostě museli tam dát klip navíc nebo míň a tak dále. Pak se jim nelíbili hosti, my jsme jim třeba nabízeli nějaký, který k nám teďka choděj, vys, dejme tomu třeba Erd, náš poslední host, který by vůbec nikdy neprošel jako na plejtváku, by řekli, hmm. co to je. Jako, bych jim řekl, má asi půl milionu lidí na Instagramu a oni by mi řekli, že je to vůbec nezajímá. Takže chtěli po nás Leony Machálkové a tak. A, a bulvární titulky jsem taky dostal jako už pojeb <laughs> za nějaký titulek, který jsem udělal třeba a tak. A Takže to bylo takový, za prvý, views. Chtěli jsme to prostě rozšířit mezi lidi víc, než jako, aby jsme za to dostávali peníze. A pak taky ta svoboda, no. Ale to, si přesně říkal, můžeme potvrdit z vlastní zkušenosti, ať už to s Erikem Eldikem, protože my jsme se s ním jednou potkali na stream party, což byla po několika letech, on tam začínal na streamu a tam nám říkal vlastně podobné věci, že tenkrát, když my jsme začínali na YouTube, na YouTube, tak jsme byli vždycky hned v těch žebříčkách pod nima. Byli vždycky Viral Brothers mm -hmm. a my jsme v té době dělali pranky s krytou kamerou a vždycky všude v té době byl ještě loupá, kde byly nějaký ty žebříčky a vždycky jsme byli hned pod nima. A on nám říkal tehdy, že jsme neměli jít jako na stream, že jsme měli zůstat na YouTube že kdyby jsme tam zůstali, tak budeme teďka prostě na jejich úrovni. Hmm. Že neříkám, že budeme jezdit v i osmičce jako on, ale říkal nám prostě jako podobné věci. A pak druhá věc, to máš spíš zkušenost ty s tou vlastně s s no. že ty si tam měl něco točit za pořád a taky ti mluvili Přesně do těch tak. My jsme vlastně vymysleli koncept, asi to může říct, to den v životě. Asi vlastně natáčíš den v životě nějaký celebrity, nějaké osobnosti a vymysleli, vymysleli jsme hosty typu Nevím, Zibura, Ferry a takový ty, jako, který nás baví, se kterými bychom se mm. rádi bavili, se kterými bychom rádi strávili ten den. A oni taky přišli a, hele, to je jako ne, prostě my chceme, my chceme Gota, ještě tenkrát, když žil, že prostě my chceme Gota, chceme, chceme Bílou, chceme prostě tyhle ty jako number one. A já opět říkám, hele, jako, to samozřejmě je super, rád strávím den jako s Gotem, ale jako ten prostě na nějaký jako no name pořád, který začíná, Sežínkota. má, má, má budget prostě tady 9 tisíc korun, prostě, tak jako na to nám prostě nekejvne, že jo? No, no samozřejmě prostě dostali jsme teda od nich číslo, uh, volal jsem s tou manažerkou se prostě třeba desetkrát a jako vůbec prostě ne. Jako hmm. Karel, Karel prostě nemá zájem. To je právě ono. Hmm. A ještě k tomu mě uh, obrovský štve, když mi kecá někdo, kdo o tom prostě vím vnitřně, že o tom ví méně než já a, a, bude mi říkat, že je to správně. To prostě, jako, asi to zní narcisticky, ale já už asi vím, jako třeba, co ty lidi po nás jako chtějí mm. a štve mě, když mi do toho třeba kecá 50 letá ženská, jo, která bývá u hovno, tak jako proč bych jí měl poslouchat, to, právě... to byly i důvody, jako ne, že bychom tam s nimi byli nějak jako za špatně nebo tak, jasně, všechno bylo jasně. v pohodě, ale tak jsme si řekli, že bude lepší, když to budeme dělat sami. No. A jak dlouho už jste na YouTube? Už to bude druhý rok, myslím si, že jsme tam šli v květnu, takže až bude květen, tak to bude dva roky. A jste třeba teďka na podobné finanční úrovni, jako když jste byli na Playtváku? Je to mm -hmm. pořád míň? Ne, je to pořád méně. Mm. Jako za, za ty views je to fakt málo, takže uh, když se mě i třeba někdo ptá, co dělám, protože jsem byl asi čtyři roky na očku vlastně za zaměstnaný, tak říkám, že sám sobě dělám obchodáka protože vlastně jsem… Hmm. – Prodáváš se. – No, přesně tak. Snažím se přemlouvat lidi, že YouTube je ta správná cesta, no. – My když jsme točili o prostituci, jak jsme tě viděli na Karláku? <laughs> – Jo. <laughs> – Já <si dělali> <laughs> <Kurde>. <laughs> No a mě zaujalo to vlastně, že váš kanál, teda jestli se teď nepletu, buď buď Instagram nebo váš YouTube kanál se jmenuje Ukaškáru Official, je to tak? Uh, – YouTube kanál, no. – No, uh, protože je to asi kvůli tomu, že vám kradli obsah, ne? Ještě když jste vlastně byli na No, Ale myslím, je vlastně do nevím, jestli je u na YouTube, jako samotný ukaškár. jako mítko u Kaškáru, ani nevím, jestli to tam je. Mm. A nevím, proč jsme udělali official. On jako uh, druhá část našeho týmu, Mára, který všechno točí a je vlastně zodpovědný za celou tu vizuální stránku, tak je i zodpovědný za tohle. Mm. <laughs> to znamená, ten je ten technický typ, který založil kanál a tady ty všechny věci. Takže teď za ním přijdeš a hele, proč to máme vlastně office? Tak nějak asi se, se zeptám, no. <laughs> Jak probíhaly vlastně ty začátky, když jste schánili ty první hosty, přišli jste vlastně za nima s nějakým konceptem, který tady nikdo neznal? Jak to bylo těžké sehnat, ty první? Hele, ve finále mi to připomnělo tvůj mail, nebo tvůj mail, teď nevím, tvůj, který mě zval sem. Vlastně byl napsaný dost podobně, takže něco takového jsem psal lidem, že jsme taková, tak Ono se to dost změnilo už ten pořad. Jo. Dřív to byla fakt talk show a důležitý bylo, co tam přijde za hosta, než co má za auto. A bylo to jako, v čem vlastně jezdí Martin Dejdar, Jako. Podíváme se na to, ale vlastně se ho převážně zeptáme na to, co teďka chystá, co točí a tak dále. Takže jsem vlastně i ty hosty uháněl na to, že sice za to nic nedostanou, ale můžu si tam jako udělat jakýkoliv promo a proběhne to tady i dnesem a když to bude mít dobrý titulek, tak to bude mít svůj článek a tak dále. Bude to na očku. A takže jsem se snažil jako uvařit na, na tomhle. A... Ty jsi někde říkal, že první byl Ben Kristoval, který mm ho -hmm. který ho si odchyt hned v očku. Jo, jo. To právě a... bylo super, že jak jsem dělal v OČku, tak jsem se tam staral o, o živák, který tam byl asi třikrát v týdnu. Že se tam myhlo jako docela hodně hostů a já jsem většinou zkusil nějakým způsobem odchytit, že mám tady ještě jeden pořád, nechceš přijít a tak. A s některými jako už jsem se docela znal, vys Ben a tak, takže to nebyl zase takový problém. No, pak tam byl, myslím, že druhý díl hned byl Izer, ten byl ze známosti právě Máry táty, tak ho nějak jako ukecal. Hmm. A moc se mu nechtělo třeba ani a tak. A a... To bys nám mohl doporučit. My ho chceme sem a nás už jednou odmít. <laughs> <laughs> Hele, my ho chceme znova. Hmm. A on taky, taky, odmít. <laughs> jo? No. já se mu jako nechce, už asi tolik nestojí o to někam chodit. No. Což se mu nedivím asi. No. Je to taky no. My, my, jsme psali jako... Prachy, no. My, my jsme psali hodně lidem a většina jako buď potvrdila nebo řekla za půl roku, pojďme se domluvit jako na nějakým datumu, ale fakt jeden z mále, já nevím, bych to spočítal na prstech jedné ruky, jak byl Izer, který fakt řekl ne, Hmm. Ještě asi už nikam nechodí, nebo nevím. Teď jsem viděl nějaký sestřih vtipů ze Sovestra, klasický. <laughs> to, to asi jako nevynechá, ale zajímavé, Takže to... on furt dobré. Je No. Já, já si jako pamatuju, ty, ještě já si vlastně, pamatuju napal mě, že Izer Dobrodinský, hmm. to bylo super. Jako. Pak se teda rozešli a Izer zůstal Izer, no. Dobrodinský ten zůstal někde zapomnění, bohužel. Hmm. Ale jak jste říkali teda, že ho uh, přemlouváte, aby přišel a řekne, tak jako tak, taky mám pár lidí, kteří mi řeklo hodně striktní ne. A rád to prásknu, protože a, <laughs> jsem třeba volal, doteďka nerad telefonuju, jo? nerad zvedám cizí čísla a tak, ale jak jsem říkal, jsem sám sobě obchodňákem, takže si říkám, že každý číslo mi může něco přinést, takže už jsem se to jako naučil, zvedám cizí čísla a tak, ale furt nerad telefonu. jsem u toho hodně nervózní. A volal jsem Vašutovi a ten byl jako v pohodě, hezky mluvil a, tak, a pak se mě zeptal, kolik za to dostane. já hmm. jsem říkal, no víte co, můžete si tam udělat jakýkoliv promo. A tohle, a on mě úplně přerušil, že tak nevolejte lidem, který se tím živí. A tu, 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 tu. No. – hmm? Fajn? – Fajn. – To je drsný. – Tak šel do Lidlu prodávat víno. Já, já jsem to chtěl říct hmm. na Lidlu. No. <laughs> tak uh, tam jsi taky no, no, udělal promo, že jo? Taky to jo, je třeba za barter. <laughs> no, mohl tam chlastat víno, v pohodě, <laughs> <laughs> mohl jsem řídit já. No. A je to zajímavé, vy jste taky měli nějaký hosta, že, který hned se na peníze. to byla Bočanová. To jsme měli vlastně tady, taky dostali jsme kontakt vlastně od nějaký produkční z hmm. na Bočanovou. A ta jakože, jo, super, den životě z ní dobře. Tak jsme se domluvili, asi, asi, třikrát jsme si psali, volali, a pak po čtvrtý jenom, jo, a mimochodem, jako, jak je za to honorář? říkám, no, jako, bohužel prostě jako nemůžeme vám dát jako nic, co by, co by vás jako neurazilo, že prostě to, to by bylo jako fakt směšný. Takže jako děláme to fakt jako jenom jako za za goodwill prostě jenom z dobrý vůle sem přijdete a ona no tak to bohužel se jako ta byla slušná nebyla jako hmm. že by mi práskala telefonem, ale prostě řekla jako že se omlouvá, že teda jako zadarmo ne. No. Jako já musím říct, že hodně herců se na to třeba ptalo. Ale jako zeptali se tím stylem přesně, jak říkáš. Jo? To mi přijde říká, normálně. Hele, já se jenom zeptám, jo. Jsou za to hmm. nějaký peníze, říkám, ale sorry, nejsou. V pohodě, v pohodě, v pohodě přijdu, hmm. ale, ale, jenom se ptám, jo? což mi přijde úplně jo, normální, to je, jo? To jo? je, to jejich taky čas, no, jo? Přesně tak. Takže ale... jako já se divím, kolik hostů jsme sehnali pro ten playtvák, protože to bylo, že jo. Máš prostě jako, třeba teďka v pondělí nevydáme díl, protože prostě přes ty Vánoce v oba antibiotika, tak, tak jsme si řekli, že se prostě radši vylečíme a kašlem na to. A je to jedno, nevydáme díl, ale tam to jsme prostě museli. Takže jako teďka nechápu, kolik lidí se dokázalo sehnat, takže spíš jsou 99% z nich byli vždycky v pohodě, udělali cokoliv a byli jako hrozně fajn. A mám i zkušenost, že čím je ten člověk známější, tím je víc v klidu. Hmm. Ty jsi někde říkal, že třeba Mareš si scháněl nebo přemlouval dva a půl roku. Jak to hmm, probíhalo? Už na i díl. <laughs> a tomu jsem taky musel volat. Ty vole, to bylo strašný. <laughs> Hele, probíhalo to tak, že jsem ho třeba dvakrát odchytil na očku. A nějak jsem mu to jako představoval. On mi říká, že nechce úplně ukazovat svý auto, že mu to přijde takový blbý, že by se to mohlo obrátit proti němu, což samozřejmě se pár hostům taky jako samozřejmě stalo, uh, že lidi závěděj. Hmm. No a jeho jsem vlastně přemluval jednou už do toho vlastně šel s tím, že jsme řešili to Ferrari, že by mi ho vlastně půjčil. A on by v tom nebyl jako úplně vidět. Ukazoval mi nějaký kanál na YouTube nějakého anglána, který to nějak takhle dělá, ale nakonec toho taky sešlo a já jsem mu zkoušel pak asi třikrát volat. Leoš nemá manažera, to asi víte, že, že hmm. prostě si to dělá fakt všechno sám, takže voláš fakt Leošovi. Což je stresující. Jo. Taky A, jsem jednou. Tyhle. No, jo. Zrovna běhám, zavolejte pozděj. Jo. A pak zase po druhé to se jo, v pohodě, dobrý, ale teďka zase nemůžu. Říkám, jakou náladu budu mít zase teďka. Jo. prostě. Pak jsem se na to vykašlal. Řekl jsem si, že, že na to kašlu. A jsem prostě normálně byl v Tesku nakupuju s přítelkyní, vyndám mobil a tam Miloš že jo, Žeho, ty krále, vůbec si přestal poslouchat nic, říká, vole, Miloš, ty vole, hala, mám úsinu, ty vole. <laughs> Fakt, jako, to bylo neskutečný a on říká, jo, jsem si vzpomněl, prostě budu mít ten koncert a tak se mi to hodí, ukázal bych Trabanta, mm -hmm. on to ještě nevěděl, že už na něj peče kazma, že jo, nějaký mm. věci, no a tak jsme se domluvili na, na toho Tráboše, no samozřejmě mám teďka v plánu ho zkusit znova. No. Teď má nový auto, no? Má to je Rose. no. A to docela prezentuje. Právě. Ale hele, kolik lidí jsem čuměl, prezentuje svoje auto, fotí se s ním tohle, pak jim zavoláš, oni ti řeknou, že to je to takový blbý, no, je to vytahování. Řekl, no, ty jsi říkal, ty že fotky, no, pro někoho ta účast byla jako špatná. Komu se to jako takhle vrátilo? Hele, třeba uh, teďka na YouTube, když to mám, tak Tomáš Král, uh, který za nás To to jsem, to jsem si právě, právě, říkal, že tam byly asi ty reakce takový, kde no, na to vzal. A no, takhle. přesně, vole, nějaký druholigový golman, vole, koupil tatínek a tohleto a furt. A, a my si píšeme do teďka furt o něčem, jako a on je nad věcí, prostě v klidu, jako, tak, tak co, no, tak jako mají prachy, tak kupují auta, no, baví hmm. je to, prostě uh, má kliku. Prostě jako, myslím si, že on dělá svoji práci dobře, asi teď jako budu spekulovat, ale asi nemá úplně jako ten plat, aby si kupoval Lambo, ale prostě se prdele dobře narodil, vole. každý mm -hmm. by to chtěl, ne? Tak já nevím. Tak to je jasný, že to je no, jenom závětě. Že? Právě, to je to jenom závist. Byl naprosto v pohodě, fakt do teďka si píšem, super týpek a není to žádný namyšlený furt mluvím zprosti, já se omlouvám. Je když nám to demonetizuje, tak se to zaplatí. <laughs> Budeš pípat, ne? Ne, ale, nebudu, nebudu mluvit prostě. – Ale víš o tom, že oni demonetizují videa, i když je tam hodně pípání? Fakt jo. To hmm. jsem čet zrovna v nějakých, takže když tam bude hodně vypípnutých zprostých slov, tak automaticky to demonetizuje taky. <laughs> Hele, my jsme měli tu uh, Daisy Lee, porno herečku, hmm. že jo? A ten díl měl asi nějakých 16 minut a byl nahlášený už za první 3 minuty. Takže nevím, komu co vadilo, všechno bylo vypípané, nic tam nebylo prostě prostého. Stejně, jsme dostali žlutej dolárek ono. a bylo to o 18 let. No. Hmm. Což my jsme jako předpokládali, že se to stane, ale no co ono. To je zajímavé. Mohlo to vidět víc lidí. Vyvadí. Ale nabízí se otázka, podle čeho vyvídáte hosty. Je to Samozřejmě úplně je, je mi to jasný. <laughs> auto a? <laughs> no, to je jednoduché. Buď to auto nebo osobnost. A pak, ať se to střetne, jako Leo s Rolsem, tak je to prostě win-win a nejlepší věc, co se může stát. Je to takový, že na tom plateváku šlo hlavně o toho hosta. To jako bylo uh, převážně, prostě musí být dobrý host a je jedno, jestli prostě má i 8 nebo něco takového. Uh, teď je to dost o těch autech, uh, ale chceme tam prostě dávat i lidi, kteří jsou známí a mají prostě oktávku, protože Voda jak živa, ten pořad byl koncipovaný tak, že se prostě dozvíš, v čem ten člověk jezdí. A tak s tím asi budeme pokračovat. Samozřejmě se snažíme hledat ty, který e, mají superkáry. E, taky jsme se dostali dost jako k motorsportu a k lidem, který třeba i s těma autama něco dělají, nebo já nevím, nemusí to být jenom motorsport. A jako pak nám píše hodně lidí, kteří si tunějí auto doma, tak, ale to zatím jako vlastně dělat nechcem. Máme s tím nějaký koncept, který by měl přijít tenhle rok. Hmm. A ještě nebudu říkat radši nic, protože e, nikdy nevíš, co se stane. Ale jako jo, dostane se i na ty lidi, kteří nám normálně píšou. Jenom to bude, nebude to úplně u kaškáru. Bych začal tunit. No. <laughs> <laughs> Lituješ třeba nějakého hosta, který ho si pozval? Já vím, že minimálně jednoho si zmiňoval v nějakém rozhovoru. Jo, jako nelituju. Jo, myslím si, že jako nelitu toho, že bych ho pozval. Spíš, co se tam pak dělo v tom no, díle. No, a byl to ten, že jo, Langmeier, uh, Lukáš, ty si myslíš tohle nebo ne? Ne, já myslím uh, Majke Pán, jo, jak on tam jezdil. No, rychle. to máš pravdu, jo, jo, kecám. Ono už těch hostů bylo fakt jako docela dost, ale Mikey Pán uh, v životě už bych ho znova nepozval a když koukám, zase rozjel nějaký svůj kanál, hmm. ani nebudu jmenovat, nechci mu dělat jakoukoliv reklamu, uh, Dneska jsem viděl takový, ty na YouTube jsou nově takový stolíčka. Uh, víte, že Vím. si tam můžeš hmm. proklikat. Prostě jsem si říkal, že se na kukaš. Ty jsem tomu tři a říkám si, že ten člověk je opravdu úplně zavostalý. Nebo já nevím, jestli fakt, jako Majku, jsi fakt kokot. <laughs> ne, vůbec, jako vůbec a, nechci být šelovaný. Proč se ho zvali, nebo to se asi dá ne? že tam bude jezdit rychle, nebo že se. Hele, jo, přišlo nám to tenkrát uh, zajímavý že tam bude prostě někdo takhle kontroverzní. A to bylo ještě na playtváku. Bylo to na playtváku. A ty no. s tím souhlasili? Jo, já jsem mi přemluvil k tomu, že to bude mít jako velký schlídnutí, což samozřejmě mělo, byl to jeden z jejich jako nejúspěšnějších mm. dílů, ale plný jenom hejtů samozřejmě. Mm. Uh, a musím říct, že já jsem jako si pak o ně... <laughs> já jsem ho nejdřív pozval, a pak jsem si dělal nějaký rešerše a trošku do hloubky jsem se do toho dostal a říkám si, opravdu to natočíme, no, tak, tak, to natočíme, no, bylo to tak, no, ale mm, vlastně moje chyba, že jsem si pořádně nezjistil a nebudu nic nalhávat si, šel jsem po views taky. A co Presně. tam bylo to nejhorší? On tam překračoval rychlost v tom díle, nebo… Hele, tak jako on v tom dílu nebyl zase tak nejhorší. Jo, mě se jako člověk obecně teď Že už. prostě si mu pomohl s nějakou tou propagací? No, třeba? jako vlastně nechci být s ním žádným způsobem spojovaný, prostě prudit do lidí úplně zbytečně, kteří dělají svoji práci, jako to je úplně něco strašného. A jinak jo, no, tak jezdil fakt rychle jako na klasickém radaru, který on i věděl, že tam je asi to pade. říkal, že to nějak potom udělá, ale je to prostě faker, jako životní. Jako naprostej. Takže spíš mě štve, že jsem se vůbec s tím člověkem nějakým způsobem spojil. Jasně. A ty jsi zmínil ještě toho Langmajera, tam bylo mm. co, co za obrovský arrogantní člověk. <laughs> jako, to byl uh, tý... Lukáš. No, víš? a když se pak bavím jako s lidmi, který ho znají, ta, tak mi říkají, jo, on to tak dělá prostě, to je jeho, to je jeho humor takový. A... No, člověku to pak nepřijde všichni. Ne? Jako čtvrtníček má taky nějaký svůj hmm. jako humor, který je takový neúpek pochopení, ale, ale pak ti prostě třeba mimo kameru, nebo tak řekne, nebo zjistí, že to je fakt humor. Ale on se takhle choval. I mimo kameru. Furt, prostě, i když jsme odjížděli, i když potom jsem vlastně uh, zveřejňoval to video, tak jsem mu posílal fotky třeba, že je může sdílet. On mě okamžitě uh, jako sprdnul, že uh, jsem mu to neposlal k autorizaci. Uh, jelikož už to bylo natočení, tak už jsem taky jako trošku vypěnil a říkal jsem, že na ničem takovýmhle jsme se prostě nedohodli, nic takový dlouho nechtěl. A ku podivu, to, že jsem se s ním jako že jsem trošku jako narost u té odpovědi, tak on to bral dobře. <laughs> jo, že konečně jako... Že si ukázal, mě... že máš taky koule. No, a něco půjde. takový, A on něco odepsal tady v tom smyslu, jako, no. Uh, <laughs> tak já nevím, je to taková hra? Asi furt hraje, prostě, no. Oni hmm. herci jsou Zvláštní. <laughs> Některý hrají prostě pořád. To my, jsme on hraje, no. To my jsme slyšeli takovýhle zvěsti. za, zase na Donutila, že s nimi je jako občas těžký pracovat, že to je tvrdý To jsem taky slyšel. No. Tak to mm. už máme z více zdrojů takhle. Jo, jo. Máš, jo, jo. sorry, sorry. nějakého vysněného hosta ještě? Uh, měl jsem svatou dvojici. <laughs> už z toho zbyla jenom teda uh, jednotlivec, protože to byl Karel Gott. I když uh, vím, že Karel neřídil. Uh, měl si no, on svýho... auta, že jo? No, právě, že si myslím, že tam jako nějaká sbírka byla a úplně jsem potom se jako nějak extra nepídil, ale vím, že ho vozil řidič uh, v nějakém městském Merglu nebo něco takového. A řidičovi bylo ještě jako mnohem víc než Karlovi. Jo? Že prostě většinou vystoupil nějaký 80-letý pán, prostě, který mu otíral dveře a tak, a přišlo mi to strašně super, že by to mohlo být jako fakt dobrý. No a druhé jarné Hmm. A zkoušel ale... jsi to domluvit, toho Karla Gota? Neskoušel, Právě, že jsem to nějak jsem to podcenil, ale uh, poslední dobou se snažíme i jako zvát hosty, který tam jako vlastně i chtějí být. Jo. Hmm. Uh, mají rádi auta, baví je to, baví je se o tom vůbec jako celkově bavit, takže pardon, takže jako i na takovýhle hosty právě jako koukáme. Jo. Dostali, uh, dokázali jsme tam třeba tenkrát dostat Patrika Hezuckýho taky jako ze známosti, a jeho to vůbec nebavilo. Jo, já měl asi tisíc otázek prostě připravených a během pěti minut byli hotový. že by mi na všechno odpovídal. Hmm. A jebo, no asi jo. A tak dále. Jo. Já jsem říkal, takovýhle díl už ne, prosím, jako už se... Jako rád se bavím s těma lidma, který to jako fakt baví. A proto třeba jsem nekontaktoval ani uh, Jardu, uh, Jágra, protože vlastně si myslím, že ho to nezajímá. Jo, a že ani jako nepřijde. On má taky řidiče, ne? No, už vždycky ho měl, řidiče. Jo. Hmm, nevím, jak, mě, jak teďka, je když, je, když je jako v Čechách nebo nakladně nastálo, ale předtím, hmm. když vždycky přijel ze zámoří, tak ho tady vozil, vozil jeden člověk. Hmm. To, to vím jako určitě. Předtím měl GT, Bavoráka nevím, jestli teď má furt to samý nebo něco jiného, ale toho jako vozil normálně člověk a myslím si, že doteď moc neřídí. My ti můžeme doporučit jednoho. My, my jsme ho měli tady v podcastu. Teda teď nevím, jestli náhodou u tebe už nebyl. Petr Větrovský. Myslím, že má 913. -ku. Má, myslím, 911. -ku. A to je Jardy dobrý no. kámoš. A co jo. dělá? Nebo teď je, nevím, teda. Je to promotér, zastupuje právě Jardu, teďka mm -hmm. se pořádá Noc legendou, zastupuje Attilu Vega, mm -hmm. přivez jsem do České republiky Majka Tysna, Tysna Fioreho jo, jo. a s Rytmusem taky, vlastně mm -hmm. tak No, takže promotér, který mm. dělá tady ty velké akce. No, špatně. Ten má 911. Ků, a to ale... až v létě, on myslím... zazimuje vždycky. No, to no, je no. no, pro nás nejhorší <laughs> naprosto. Jako, jako nikdo nejezdí skoro. Takže ten by byl podle mě zajímavý a myslím mm. si, že má asi vztah k tomu autu. To určitě a hlavně... Můžeme, když tak jako doporučit, je, jo, a je říct, to takový, že jsme tě doporučili, je, my je a to takový sympatick v kontaktu to. s ním, je sympatický, jo, je to, super. Mladý, mladý hmm. je super. to je prostě mladý chlap a super. To právě ono, víš, jako člověk, který se bude chtít bavit o tom autě. Jo. Já furt říkám, chci toho jardu, ale hmm. jeho to nebude bavit. Já vlastně to ani nepotřebuji natáčet, já si s ním si popovídat jenom. Mě prostě ten člověk neskutečně baví. Jo, když některé věci v poslední době, co dělá, třeba jako za stolik nebaví, ale o tom bych se vůbec nebavil. Bavil bych se s ním o hokej a o všech tady těch věcech a bavilo by mě to prostě. no. Vlastně nemusí mít ani auto. Jsem slyšel posledně teda od kámošky, že jezdí na koloběžce na tréninky, takže mm -hmm. uh, asi. by. To má kousek. Mm. My jsme měli možnost ve Vega se svést vlastně s, s tím autonomním autem. A nebyla to Tesla, byl to mm. Pětkový bavrák? Uh, byl to pět. Bavora, který oni měli upravený, právě nějakou tu technologii tam zkoušeli a co nám říkali, tak Tesla je nějak, uh, oni je pět fází, tady mm. tý jako autonomity, a Tesla je teďka fáze 3 a tady oni zkoušeli fázi 4, testovali právě. To je to jako lepší než Tesla, a, než to je do. lepší Ježdíme jako pět... V provozu. No, v provozu to jezdí uh, normálně ve městě, to tam jezdí, byl tam normálně řidič, který to tady jako kontroloval, včas občas tam šáhnul. Ale tak to legislativa to, asi no, nějaká. No, přesně tak, přesně um. tak, ale jako chvíli úplně pustil volán cokoliv a teď jsme tam viděli ty kamery, všechno, co to snímalo a bylo to. A jezdilo tam, to samo ve Vegas prostě. To na skutečný, Baví vás to? No, strašně to A hlavně my, když jsme si objednávali lift, myslím to byl. Jako, něco jako Uber, že tady u nás, akrát, že to je v Americe. A najednou mi tam se objevilo, jestli mi nevadí, že přijde autonomní auto. já říkám, ty to přijde sám vůbec. říkám, ty to přijde bez řidiče. Jako. Já chci, chci, prostě připlatím si klidně. No a auto a tam dva týpci vepředu. oni, musíte jenom do zádu si sednout, pojďte vepředu, my No a oni jakože jeden řidí, že nebo řídí, respektive jako kontroluje volant a druhý prostě ještě tam jako snímá data, a tam měl prostě napojený, mo napojený mobil přesto, mm. nějak to kontrolovali. A on říká, no prostě to je ze zákona prostě musíme tam sedět my dva vepředu a vzadu teda můžou sedět jenom jako tři lidi. A, a prostě tady testujeme, že tam místo toho, toho počítače, že ho, polubního, tak tam měl prostě úplně nějaký jako mu tam měl nějaký software, kde bylo vidět, co všechno to čte. Jo. Tam, tam se viděl tu síť, úplně jak Matrix no. vyloženě a, a viděl si, jak to čte ty značky, jak to, zne, jak to, čte ty auta před tebou. A úplně Všechno jako, semafor to bralo, právě, člověk, když no. přechází, úplně všechno. To bylo jako neskutečné. A on, hlavně si to nenatáčíte, tak my hned. nápadě mobil jsme si to natáčeli. No my, my, právě jsme to dali dolů, že? Když jsme to slyšeli, protože jsme celou dobu natáčeli. Hele, chtěli byste autonomní auto nebo ne? Hele. Já osobně nemyslím si, že jsem nějaký extra dobrý řidič, takže asi klidně, abych tomu asi nějak tak jako věřil. Já mám rád to řízení, takže jako chtěl bych to vyzkoušet určitě? Já mám určitě, rád taky řízení. Já bych si to chtěl vyzkoušet, ale určitě bych nechtěl, aby jsme jednou dospěli do té fáze, že to bude řídit jenom samo a že už nebudeš smět řídit, hmm. což se jako o tom dost lidi baví, že? že bude zakázaný vlastně řídit nebo respektive budou jenom autonomní auta, asi, no. aby se předcházelo nehodám. Jo, asi by byl plynulejší provoz a všechno, jo, jako, hmm. ale na druhou stranu, já bych si dokázal představit, že mám prostě jedno z aut, který mě někam odveze a, a umíte budu si, na zadní umíte si, si a třeba a budu jako představit, že byste usli za ty jízdy, jako za tím volantem a nechali to jenom na tom autě? No jako časem třeba jo, veď. Já si taky myslím, že si pak jako člověk zvykne no. a už tomu prostě věří. Hele, já jsem o té autonomitě <laughs> viděl docela dobrý dokument a tam bylo vlastně, že když poprvé udělali auto, snad nevím, jestli to bylo Volvo, který opravdu jako samo prostě nějakým způsobem jezdilo. Takže zjistili jednu zásadní věc a to je, že jim ty řidiči vlastně usínají, protože uh, mozek je prostě zvyklý v tom autě hmm. něco dělat, soustředit se a tohle. A když ty pustíš ten volant a ty pedály a začneš čumět, tak prostě ty lidi začaly prostě usínat. Jo, že prostě byl zvyklý ten, ten, organismus, že bude něco jako dělat, že bude něco řídit. No a s tím měli vlastně ten úplně největší problém. Všichni usínali, no. no spousta lidí usíná, i když řídí, že jo. No jasně, no. <laughs> <laughs> to je trochu blbý, ale. ale jako ten... když pojedu někam do Ostravy, třeba tam bych řídil, prostě tam bych natáčel další 6 hodin, pak jsem hrozně unavený cestou domů, zapnul bych tlačítko a ty jel bych domů, já bych byl nadšený, úplně. super. Nebo na dovolenou do Chorvatska, zapneš to, vyspíš se, probíjí se moře. Já jsem pro autonomní řízení. Ale ne právě, aby bylo úplně fašovský. Ne, ne, no. nevadilo by ti trochu, že, že, vlastně ztratíš jako tu kontrolu nad tou sílou, nad tím pedálem a všechno. Viděl jsi ta. já robot? Uh, viděl uh, jsem uh, já robot. To vlastně Will Smith, že jo, je, je, je. Uh, jezdí fakt v krásný Merglu. Hmm. A myslím, že je to Merkl. A já myslím, jak... nejde to Audina Nebo Audina je to. Já myslím, že, že je Audina. Ne? Asi jo, možná. Ale je to fakt pěkný. A on vlastně jako jeden z mála řídí prostě. A může si to převzít, může to že jo, prostě nechat jezdit, to by bylo hmm. prostě za mě úplně ideální, ale bohužel jak by to vypadalo. Že jo, no oni právě říkají, že tohle to by nešlo, aby, aby tam byla hmm. jako ta možnost toho řídit sám, protože Jsi ten... ty narušíš ten no. plynový provoz jo. protože ty auta prostě nepředvíde nebo takhle jsou naprogramovaný teď v této fázi že na nějaký jako na slušný řidič když to takhle mm. řeknu jako zjednodušeně a když ty tam vlastně začneš jako klíčkovat, jako jako pán prostě dělat dělat jako kraviny tak pak už vlastně i ten počítač to třeba může vyhodnot, vyhodnocovat špatně a i to auto autonomně by jako nabouralo no. mm. a taky jsem viděl takovou jako simulaci uh, adaptivního tempomatu který tam mě třeba jako úplně super že vlastně stejně vytvoří kolonu. Protože než zabrzdí a než se rozjede a než to pochopí, co to auto před ním udělá, tak když jeden jako trošku víc zabrzdí, ale pořád jede, tak to zabrzdí víc, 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 až prostě některý to auto stojí a další vlastně stojí taky a než se rozjede, tak se stejně vytvoří kolona. Takže i to jsem si právě myslel, víš, jako adaptivní tempo, když to budou všichni mít, pojedeme blankou, všichni 70, bude to pohoda, ale ono to tak vlastně jako úplně není, no. Takže jako ještě asi Nevím, no, tak aspoň deset let, ne? Chvíli to potrvá. Je pravda, že v tom Vegas nám právě to říkali, že to je největší problém, že kdyby všechny auta byly autonomní, tak je to v pohodě, tak už to mm. jako můžou spustit, ale oni právě nevědí, co udělá ten chodec před tebou. Nevědí, že to auto prostě třeba nedá blinker a zahne doleva. To je největší mm. problém. Oni, když dá blinker, tak budou vědět, že to auto zahýba. Bez blinkru najednou prostě to překvapí ten počítač. Mm. Takže to je jako takhle, takhle zákeřný. Ale ty jsi jel v Tesle dvakrát mm. minimálně, zkoušel si i tohleto autonomní řízení? A když jsem řídil já, tak ne. Když tenkrát řídil Andrew, tak, tak to tam dal a jako fungovalo to dobře. No. Funguje to i v našich podmínkách. Hmm, a se předpokládám asi na dálnici. Ne? Než. A musíš jet přesně, no. Hmm. Nebo jako jsme Musí letali, tam být čáry, typu, asi. Ne. No a na Černáku vlastně kolem tam prostě IKEA nebo tak, jako, tak tam to vlastně normálně jako jelo, zastavilo to na semaforu, jelo to dál, ale myslím, že na kruháči už si to musel vzít do ruky. A, hmm. A ono tě to stejně vyfakuje po nějakých těch sekundách, když prostě pouštíš ten volant. Takže hmm. ruce musíš mít pořád na volantu? No, nebo je tam strkat každých 10 minut. Yes. Uh, 10 sekund, yeah. <laughs> nebo 12, nebo kolik to je. Ty jsi říkal, že se ti Tesla vlastně to S, -ko nelíbí, hmm. že Trojka možná ti přijde trochu víc sexy, a co X? Xko X -ko je úplně nejlepší. Mně se taky strašně líbí, úplně nejvíc. Jako říkal jsem si, že kdybych si měl koupit Teslu, tak X. -ko. A když jsem zrovna dneska snídal, pustil jsem si Grand Tour nějaký druhou sérii prostě, a tam akorát Jeremy jezdí s x -cam. Má to fakt mě udělaný, protože poprvé pomluvil Teslu a teď tam jezdí s právníkama. Má to těch sedm <laughs> míst, takže to máš šest právníků a ty mu říkají, co všechno může říkat a co ne. To fakt hrozná prdel. Ale vychválí to, to pecka prostě porazí tam, když si dává sprint s čím, s Ero 8 vlastně, no, a porazí na, no, na čtvrt míli. Prostě rodinný SUV pro hmm. sedm lidí. Teď se tomu zvedají ty zadní dveře, pecka, 4,5 milionu a 4,5 milionu. No. Tak bazarový 2,5. Bazarový bych asi tyjo, do toho nešel, člověče. Ne, mm. Zrovna minule jsem četl nějaký ten článek, týpek měl teda Esko a říkal, že s tím měl kolik už, třeba 700 tisíc kilometrů, už jako strašnou raketu a říkal, že tam mění co jenom. Stěrače, baterka, baterka mm. se možná vyměnila a stěrače prostě jako, No brzdy aspoň No dobře, tak možná, jako takový ty běžný věci, co se jasně jako no. jasně, jasně, ale že se tomu autu nic není. A jo, já, já tomu věřím. Jako, jako nemá třeba se dát. Jenom jako v zásadě vůbec nefakou elektromobilitu. Mně se to líbí. Myslím si, že teďka měl na to úplně nejlepší názor Petr Mára, který prostě řek, který má to, ten model 3, a říkal, že nevidí, jestli je to úplně budoucnost, ale je to jako jedna z alternativ. Že bude benzín, bude vodík, bude elektřina, bude třeba ještě něco úplně jiného, ale že se to vlastně takhle jako doplní. No. A já si dokážu představit, že mám v rodině elektromobil jako druhý auto. Na přibližování do Prahy mi to přijde naprosto jako raketa. Hmm. A to myslím, že u tebe v rozhovoru říkal Andrew, že docela hodně ušetří tím, že jezdí vlastně tím elektromobilem. Myslím si, že jo. Ale Andrew je taky velký propagátor elektromobility a jako fakt ti vykecá díru do hlavy. A on je výborný, abych ho bral jako obchodáka. Protože opravdu tak do tebe solí ty věci, že za chvíli ten názor máš taky. Já jsem volížel s tím, že chci Teslu, že okamžitě prostě. A ještě mě to právě nechal řídit a to bylo jako de fakt. Ať si každý fakuje elektromobilitu, jak chce, třeba i Teslu, ale ať nejdřív se prosím projede, protože to není auto. To je fakt úplně něco jiného. Je to tak nesmyslný zrychlení, nechápu, jak vymysleli tu trakci, prostě na mokru, navšem, na všem auto zrychluje, ne, nezahrabe, prostě za vteřinu tam máš pade a to šílený, prostě fakt je to z toho blbě. Jsi že to vyhodilo klíče z kapsy. Jo, vyhodilo klíče a sundalo k šiltovku, no. A on s tím Andrew taky dělal kraviny, že ho furt šlapal na plyn, hmm. a jak máš ten krouták hned, tak to skákal jako bilka. Prostě. O, on, má to S, že jo? Jo, a ještě to P100D, což je to nejsilnější. A je to velký rozdíl oproti té trojce? Je to dost podobný. Jo? Mm, ale uh, zase ta trojka, to byl ten model Performance, a to je vlastně taky nejsilnější. To tak je dual, jo, ne, ještě. No, jo, jo. A tak ono je to vlastně stejný, no, jako co se týká toho pohonu. A třeba když srovnáš to Esco s, s tím Lamborghini, jak jsi tam měl, mm. jako to zrychlení, je to srovnatelné? Je to jako na, je to na... jiný právě, je to hrozně jiný. I když to má podobný čas toho zrychlení, tak to prostě cítíš jinak. Jo, tam se ti trošku se to zavrtí, prostě jak to podkluzuje, že jo, řve to. Je to prostě takový jiný. Tady to zní jak metro a prostě je to vlastně ta první setina, jako, nebo prvních pár setin úplně jiných, protože ta Tesla opravdu je dobrý se opřít. Jo, opřít si i hlavu prostě o tu opěrku, protože ti to tak naloží, je to, bych tě strčil prostě strašně. A to lambo je taky a pak teprve, že jo, to něco udělá. Takže jako prvních pár setince se jako nic moc neděje, no nebo až se to trošku chytne a až to vystoupá do otáček, tak pak ti to zahodí prostě úplně šíleně. A... a, kdybych si měl vybrat, tak beru Lambo. A <laughs> si <laughs> elektrický. <laughs> ne, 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 to ne. A mohl jsi si oba vyzkoušet, že jsi to řídil? Ne, Lambo jsem neřídil. Ne. A jakože si nemohl, nebo si ani jako nechtěl? Hele, kolikrát samozřejmě to napadá, jo, že bych jako řekl, Chceš mi to, to půjčit, půjde. prostě, nebo tak. Je fakt, že by to třeba Tomáš viděl, tak já jsem to trošku zkoušel. Jo. Říkám, můžu si sednout dovnitř, jo? nebo tak? No, můžu si to jako vyzkoušet. On, jo, jo, sedni si. Říká, ale kličky mi dej. Startuj to a projeď se. Na star... Ne, nic takového nepřišlo. Uh, tak se ptát nebudu, že auto za 7-8 milionů, hmm. prostě blbeček, který ho vidí po první životě. Uh, já bych si to taky nepůjčil. A to jste byli na okruhu. No, byli jsme na poligonu, takže jako asi by se nějak jako tam nic nestalo, ale ty... Přece jenom. Nebudu, ne, ne, neptám se na tady ty věci. Je to jejich vlastní rozhodnutí. Pokavěť mi to ten host nabídne, tak je samozřejmě uh, rád to přijmu. Co byl úplně největší zážitek, když pomineme třeba tu Teslu a Lambo. Jaký další auto tě úplně jako suclo? A řeksi, to je super kára? Hele, uh, hodně mě bavil Dodge Challenger, uh, to SRT, kterou uh, to měl šádek, a to za prvý se mi to auto strašně líbí. je prostě, no, to. Je jako, podle mě je to nejhezčí design auta asi který jako existuje. Uh, fakt se mi to hrozně líbí. A je to, je to prostě. To je fakt úplně šílená kára. Jo, je zbytečná má to strašný výkon, vůbec jako je to prostě prototyp americký muscle car, která vlastně nefunguje pořádně, nedokáže přenést prostě ten, jak ta Tesla prostě se ti rozjede bez jediného zahrabání, tak tady prostě špatně zmáčneš plyn a zahodí tě to prostě někde na křižovatce do strany, protože je to prostě strašně překoňovaný je všechno to na zadek. Hmm ale ten zvuk, prostě to, to, že se tě to pokouší zabít, je tak skvělý. Adrenalin. Přesně. No, přesně tak. Takže jako to mě hodně bavilo a za mě největší jako řidičský zážitek byla autokrosová bugina, kterou mi teda Petr Nikodem pučil. Bugina, se kterou jezdil mistrovství Evropy, zbývaly mu dva závody dokonce a pučil mi to, tak to, to teda klobouček, to mě překvapilo a to bylo super, jako to je prostě motor z motorky, asi 400 kilový auto s náhonem na všechny čtyři, jdeš pohlíně, furt to jenom hrabe a máš sekvenci, to je to super, fakt to bylo jako úplně neskutečný. Strašná alegrace je projezdit v té poušti, v těch písečných dunách. Jo, to věřím. S těma buginama, to mm. je jak, jak vždycky jezdíš je všichni v Americe a to, to je úplně prej jako velký zážitek. Často se převrátíš, ale možná se nestane, no, že on se oni, on, on, on to, on to, prostě zase přehodí zpátky na kola. A... Ty jsme nedávno jezdili v Bugině, ten díl teprve vyjde, protože nám nevyšlo úplně počasí, takže to musíme ještě dotočit. Ale taková ta klasická Bugina, prostě, kterou asi znáš, velký kola, velký odpružení. A to mě teda neskutečně překvapilo, že jedeš, máš před sebou metrovou díru a ty se však na vodní posteli. Já jsem se úplně chytil takhle, jsem si říkal, to je blázen, on jde do té díry takhle to projelo a nic se nestalo. Fakt úplně jako paráda, super svezení. Já si myslím, že třeba jako řídit ještě tohle může být taky jako hodně dobrý. No a celkově ta hlína je, je zábavná. Jako. Nikdy jsem vlastně dřív vždycky v okruh mě bavil nebo tak a pak jsem se dostal na hlínu s těma autama a říkám si, to to není špatný vlastně. To tak jako hezky tancuje furt, a to je srandovní. Ale sežente, domluvte Trevise Pastanu, ať přiveze NASCAR a můžete si zajezdit s tím, to by byl podle mě ještě jako další level. včera jsem si na Netflixu pustil Nitro Circus a obrovsky se obdivoval a jako milou pastránu, to je, to ještě? Ten NASCAR? On jezdil vždycky motorky, jo, pak, pak se nějak přesedl na tohle. já přesně nevím, ale určitě přesedl na čtyři kola. Myslím, že nějaký to rally, jo, pak nějaký rally cross. a NASCAR teda úplně nevím. Já myslím, že jo, že chvíli jezdil právě NASCAR nebo a teď jako možná keď jsem nesmysl, ale myslel jsem si, že jo, ale máš pravdu, že tenkrát se strašně vykropil v tom, při tom rally, to bylo úplně na to video, že jako... 7 a 3 čtvrtě otočky, jaký rekord. Hm. Fakt 199 životů. No, ale jako já obrovsky v obdivu prostě i jak jako proplouvá tím životem, víš, jako se prostě, mi přijde, že ten člověk se celý život směje, celý život se baví a dělá neskutečný prostě věci, posouvá ty limity. Hrozně mě baví na tady to čumět. Jako no. Ale neudělal bych jedinou věc z toho, co udělali v tom filmu. Jako to prostě... Uh, fua, furt jsem měl husinu, když jsem na to koukal. Jsem říkal, jsi takový blázný prostě. Ty vole. Vůbec se toho neboj. Budeme skákat do vody, roztáhneme se prostě pomocí motorky. Jak to uděláme? No prostě plnej. No, to, to je jich prostě <laughs> představa o životě. Vždycky plnej. Hmm. Magoři. Ale baví mě to. Jak ty jsi na tom s autama? Jaký jsi měl a jaký máš teď? <laughs> Hele uh, moje první auto uh, jsem vlastně dostal od táty, když teda si koupili jiný, tak jsem měl pasáta z 97. 1.8 benzín, nevěděl jsem o tom vůbec nic. Uh, celkově jako já jsem uh, k autům tak nějak došel až tady tím pořadem. Jo, dřív mě to jako strašně bavilo, jako malej jsem třeba mizel i na minibajky a mě bavily motorky hodně a vlastně motokáry, všechno, ale nebyl jsem k tomu asi jako rodičem a vůbec vedený, tak jsem to tak jako nechával stranou. Bavilo mě to, ale nezajímal jsem se o to extra. Takže to auto jsem dostal samozřejmě, jako na řidičák jsem se těšil úplně neskutečně a hned jak jsem vlez do toho auta, tak neexistovalo, že bych jel 130 po dálnici. Existovalo jenom plyn na podlahu a kolik to dá, kolik to dá, kolik to dá. Až mi jednou kámoš právě, když jsme jeli do Plzně, říkal, nemusíš furt zkoušet, kolik to jede nejvíc. A vlastně od té doby jsem pak už jezdil pomalejce, jako nevím, nevím prostě idiot. Uh, ale takže to byl Passat. Potom vlastně jsem si koupil Medioura z roku 2005, Ečko v kombíku, protože, jak si na začátku zmínil, tak i bubnuju a tak jsem chtěl prostě auto, který, do kterých se vejdou celý bicí nebo i jako věci od kapely, tam když složí sedačky, tak jako tam se vejdou všechno, to je takový obrovský černý pohřebák teď už má nějakých 350 tisíc kilometrů a jako pořád drží. Ale už do něj sázím peníze a už si myslím, že by mohl jít pomalu z domu. Takže to bylo jako moje druhý auto. A třetí auto, se kterým teďka jezdím, tak je Hyundai i30N, který není můj, který mám půjčený od Hyundai na nějaký půl rok a pak uvidíme, co se bude dít dál. A to trvalo taky jako hrozně dlouho, protože já jsem se do toho auta dost zamiloval, když jsem se ho jednou vyzkoušel a od té doby jsem s ním asi snažil komunikovat, protože jsem ho fakt chtěl. <hým> uh, to obrovská sranda a baví mě i třeba, když vemu Přemka Forejta, který byl u nás uh, s Renaultem, tak říkal, mě třeba baví jako jezdit v tom Renaultu, protože lidi mě jako trochu fakujou, že je to sračka, že to má tady takovýhle, takovýhle znak a mě baví jako být s tím outsiderem. Já jsem si úplně nejvíc, to je přesně tak, je to hrozně baví, jako kdo si koupí Hyundai na do smrti a, a to mě vlastně baví. Jo, a baví mě, když to potom někomu půjčím, nebo když slyší ten zvuk, protože to má naprosto skvělý fuk, říká, to je Hyundai, jo. To, to je špatný člověče. Jako, ale stejně mě budou furt fakovat, že je to špatný auto je <laughs> pravda, že tady ten model vlastně přesně i v této bledě modré barvě mě předjížděl. Tam jim jim teda. Ten, ty máš jedivý, jo. Ne, tak, ale měl jste tam i bledě modrý někdy. <laughs> jo, jo. Tak tohle to mě vlastně tenkrát někde předjíždělo, když jsem to viděl poprvé. A říkal jsem si, to si někdo natunil takhle. A pak jsem zjistil, že to je takhle jako v základu. No. A super je, že prostě zmáčneš tlačítko to, to je tak tvrdý, že ti vyrazí zuby na kostkách prostě, ale ty ho můžeš zase přepnout a můžeš jet úplně v klidu prostě. A to se mi na tom prostě hrozně líbí, že ten rozdíl není žádný RS tlačítko, který jako já nevím, co ti zvostří, trošku ti stvrdí volant třeba, nebo něco takového, možná lehce tlumiče, ale tady se stane tolik věcí, že to prostě strašný rozdíl a baví mě to. Třeba moje přítelkyně to nenávidí úplně. Já řve to, je to tvrdý, co to je, nechci s tím jezdit. No. To Ne, je nemusíš. Já budu vozit jiný, že jo? No. <laughs> jako já si to dávám na to tvrdý, prostě mlátím tam sebou a baví mě to hrozně moc. No. Takže jako je to sranda. My jsme jednou taky také domluvali spolupráci s automobilkama a byly strašně rozdílné ty podmínky, které nám oni jako říkali. Můžeš říct nějak nebo naťuknout, jaký ty máš ty podmínky spolupráce, co vlastně obnáší to, že to můžeš mít na půl roku, to auto minimálně? Mám určitý počet příspěvků na sociální sítě, určitý počet zmínění nebo speciálních dílů o tom autě na YouTube. A to je vlastně všechno a limit mám 25 tisíc kilometrů na půl roku. Asi teďka nějakou tváří té značky třeba, jako máš to auto nějak obrendovaný nebo to ne? ne? Ne, A já jsem hrozně nechtěl být podepsaný na autě nějakým způsobem, protože to je jediná věc, kterou Mr. Langmeyer řekl, jako která mě vlastně bavila na tom rozhovoru, že být podepsaný na autě není nic moc, protože prostě když uděláš nějakou myšku nebo hmm. tě vyfotí radar, tak, a tak dále, tak prostě každý ví, jako, kdo hmm. v tom jede. No. Sportovci to mají po každý stranu. No, no. To Hlavně jsem vždycky viděl na závodech. No. Že jo, když, když tě někdo nemá rád, že? Jo? nemusíš být jenom stoprocentně oblíbený, jasně, tak jo. automaticky a. vědí, jako za kým jít, jo? a v mu to klíčem. No. Hele, uh, jeden slovenský youtuber, Explo, uh, si znáte, no. tak má takový obrouka, který mu dělá Ezi Fegmont Garage a on to jako hodně sdílí, takže všichni vědí, co má za auto a tak dále. Říkala říkal mi Ezi, že se na ní zasedli prostě nějaký, nějaká partička tam na sídláku prostě na Slovensku a to auto mu prostě běžně furt vojíždí klíčem, protrhnou mu střechu, furt dokola prostě a tak dále. Hmm. Takže jako vědět, a když lidi vědí přesně, co máš ty za auto, tak je to vlastně i docela problém. Nebo může být samozřejmě. Jo, taky asi to je důvod, proč ho zamazáváte poznávačky ve všech těch těch No, My se jako často těch lidí ptáme, uh, nebo vždycky se ptáme, některý uh, i vlastně jako říkají, že jim to jedno, ale my jsme zjistili, že s těma krytama to vypadá líp. Jo, je to i reklama pro vás, že jo? Mm. Vlastně teď už máte kryty, no? teď už to není, že byste no. blarovali něco nebo takhle. No? no, a to Mára samozřejmě strašně nesnášel, že jo. Hmm, to, to, věřím, věřím no. To <laughs> Když se to hejbe, že jo, to, je, to je strašně Přesně vlastně, tak. povídejte si aspoň na boku toho auta, ty vole. No, takže jako jo, rozumím mu, no. Ale to musíme ocenit, že máte fakt skvělý záběry. Jsme na to koukali dneska na průz, průřez těch dílů a je vidět jako to zlepšení, jo, ale jo. je to fakt jako krásně na Jak no? to se posunulo. Tak děkujeme, jako, doufám, že to Mára uslyší. Protože jo, to je jako to fakt musíme, převážně mít. jeho práce a všímám si, že je i celkem vzorem pro uh, hodně lidí na YouTube a tak. Takže. A pořád to děláte také ve dvou? Jo, furt jenom dva. Mm. A vy máte vlastně jako produkci, že jo? Mm -hmm. Takže tohle je jeden z projektů ty produkce. Je to tak. S tím, že jsi někdy zmínil, že točíte i reklamy a pro stream jste něco dělali, pro OČko vlastně, že jo? Um, v té produkci jste jenom vy dva takhle pořád. Jo, ale bereme si externí lidi na všechno možné, nevím, od maskérky po nějaký třeba, nevím, někdo umí líp v afterech prostě než mára třeba, uh, druhýho kameramana, anebo i třeba někdy jako, když nestíháme tak tam někoho pošlem. Takže jako máme kolem sebe víc jako lidí, který, který můžeme jako samozřejmě, který můžeme dát práci vlastně, ale chceme být furt jenom jako sami dva. Až se to možná třeba někdy nějak rozjede, bych asi bral někoho na ten v obchod, protože jsem si nikdy nepřipadal jako obchodák a, a nikdy mě to extrémně nebaví. A tu produkci jste založili až na základě toho, že jste vlastně měli ten pořad, anebo už to bylo předtím? Uh, pořad vzniknul dřív. Takhle, uh, já jsem vlastně pracoval na Očku a Mára taky. Mára tam dělal střihače, a uh, vlastně jednou tam řešil, to vymyslel Mára ten pořad. Hmm. Jo? Takže já jsem tam přišel jednou do nějaké uh, střihací místnosti a stal jsem se moderátorem u Kaškáru. Prostě za chvíli jsme natočili tohle uh, s Benem. Ale to je long story short teda. A uh, co jsem to chtěl říct? Uh, ta produ produkce <laughs> jo, že byla sorry. až potom tom pořadu. <laughs> jo a má na mě přemlouvala, že skončí protože už jsme nestíhali, jak točit ten pořad, tak se do toho prostě říká, Hle, tady můžeme natočit tohle, tady můžeme natočit tohle, tak už se vykašli na očko, pojď prostě to dělat na plný úvazek. Já jsem říkal, ale teď ničeho nemáme skoro žádný prachy, jako, tak to asi není úplně dobrý nápad, ale nějak jako už mě to ani nebavilo vlastně to, co dělám, tak na tom očku, tak jsem si řekl teda, že fakt skončím, asi tak tři měsíce mě živila uh, přítelkyně, uh, protože jsme fakt jako neměli moc do čeho píchnout a pak se to tak různě stupňovalo. Uh, představa na začátku byla úplně jiná. Jo. budem dělat pět pořadů prostě, tři budou pro stream, dva budou pro playtvák, že jo, to, všechno bude super, no, tyhle, jako, tak asi to znáte, ne? Známe, no. takže jako uh, těch pořadů, který jsme na streamu prezentovali, bylo už třeba 20, jo, a vznikly dva, No, myslím, něco takový dlho, jo, a pak už nás to vlastně jako tolik ani nebavilo, teď přesně jako ti do toho začne někdo kecat, jo. Já jsem teda asi hrozný v tomhle, jo, ale jo, s autoritama jsem měl asi vždycky problém, ale když mi do toho kecají třeba tři lidi, jo, a teď já nevím, kdo vlastně má mít ten názor správný a, a teď to vracíš a dáváš to Tomárovi, aby to přestříhal prostě a on to dělá už po čtvrtý, řekne ti, že jsi se asi zbláznil, že už to prostě dělat dál nebude a tak ne. jsme si pak řekli, že se prostě budeme naplno věnovat tu Kaškáru a do toho samozřejmě jako furt děláme nějaký videa, ale snažíme se 90 času věnovat u Kaškáru, protože těch projektů, co máme na tom kanálu jako vymyšlených do budoucna, je strašně moc a kdyby nebyla ta posraná zima, tak už možná nějaký budou vznikat, ale je to fakt hodně a ono to zabere docela dost času. No. Jako když třeba někdy točíš, já nevím, v Brně, tak prostě vstaneš hmm. v 6 ráno a dorazíš v 10 večer a máš natočený jeden díl a Mára ho pak ještě dva dny stříhá. Není to jako tak jednoduchý, že jo, prostě, no. Jako aby jsme byli jako youtubeři, kteří vydávají každý den video, to, to, prostě jako není v našich silách. No, to vlastně nejde. No. S tím, že... Um... Teď mi úplně vypadla otázka. Já Martina. jsem se chtěl zeptat, uh, jaký ty další projekty nebo ty pořady jste dělali. Vlastně na, ty jsi říkal, že dva vznikly na tom hmm. týmu. Co to bylo? Hele, jeden byl v oběhání, jmenoval se Běž uh, s Lenkou Vacvalovou. Mm. Jo, prostě parta lidí měla na konci uběhnout maraton, nebo půlmaraton, 10 kilometrů, teď už ani nevím, pět možná. Možná asi, jeden. asi, možná. <laughs> Myslím, že to bylo pět kilometrů. Jo, to bylo třeba fajn, jo, to mě i bavilo točit a tak jako to vlastně chtěli udělat celý a, asi to znáte, celý to byla reklama na Samsung vlastně. Jo, a kvůli tomu vlastně ten pořad vzniká, což ti pak hrozně degraduje to, že se snažíš tam něco vymyslet a oni ti to vlastně všechno vystříhají, protože důležitější je ten product placement. Tak to byl jeden. A druhý byl úplně jako, uh, to byly vlastně Outfit of the day se to jmenuje. A byly to vlastně jako inspirace na outfity pro ženský, sponzorovaný od About You. A to je jako, <laughs> byl prostě skvělý kšeft. Hmm, jo. Prostě, když se to zprodukovalo všechno, což jako trvalo chvíli, se to pak natočilo prostě za jeden den, nebo dva vlastně, za dva dny, a byly z toho super peníze vlastně, nebylo to nic, to, to bylo prostě jako... To byl výdělek, <laughs> to nebylo žádný, no jesu, jako, děle, žádný, um, to byl troška takový prostě. Jo. A... Někdy je to potřeba. Jo, prostě. jo, jako, myslím si pak říkají, ty tohle dělá každý měsíc. A co, bylo, <laughs> a co bylo dřív? Byl na, dřív ten nápad a pak se k tomu dohodil jako nějaký správný partner, anebo první byl partner s tím, že vytvořte nám něco na míru. Hele, tohle vůbec ani, ani to běž, ani ten outfit nevzešel vlastně od nás. My jsme byli najatý jako produkce, udělejte něco takový dlouho. No, a my jsme jim jako ukázali, jak by to zhruba mohlo vypadat. Našli jsme nějaký přesně, exteriéry, kde by se to dalo jako natáčet. Lidi se kterými by se to dalo natáčet. Oni si to všechno jako schválili. Pak nám dali hadry, které prostě byly na tu velikosti holek, a podezdejte to. No. Easy. Takže jako nebyl to ani náš nápad, ne neoslovali jsme tu firmu, jako nechcete udělat něco takového dohodneme se se streamem. ne. Tohle bylo úplně mimo. Hm. Máte nějaký partnery teď v Ukaškáru? Snažíme se. Takže jako je to epizoda od, epizody, není to jako nic dlouhého. je právě, co hrozně chci prostě přesvědčit ty firmy, aby do toho šly na díl. Hmm. Protože jako teďka prostě jsme měli třeba Alzu, jo? Prostě, se kterou jsme udělali soutěž prostě o produkci za pět litrů. Myslím si, že to bylo docela fajn. Týpek vyhrál Rakev, byl nadšený. A vlastně zpropagovali jsme jejich jako web Automoto, že si tam lidi můžou kupovat náhradní díla a tak dále. A myslel jsem, že to bude na díl, protože jsme se o tom bavili rok třeba, hmm. jo, a potom roce teda do toho šli. No a jako není to uzavřená kapitola, byli spokojení, chtěli nějaký výstupy, je to obrovská firma, takže jako mají jednou za, já nevím, čtvrt roku si sednou a řeknou si, co vyšlo, co nevyšlo, tak doufám, že si řeknou, tohle vyšlo, pojďme do toho dál, ale většina těch věcí je fakt jako na, na jeden díl. No. Takže. Co třeba nějaká spolupráce s automobilkama. To je asi těžký. To je právě těžký v tom, že uh, to musíš vlastně potom napasovat na toho hosta. Vlastně jo, tak uh, přijde s Mediourem, tak by ten díl měl zasponzorovat Mediouro. Ja, tak ona každá automobilka má asi nějaký svý tváře, tak ve chvíli, kdybyste měli to s tak by tam to, jo. to bylo. Jo, to, to bylo. Uh, to bylo několikrát. Vlastně tohle rozjel Playtvák. A tím nám i jako dal takového brouka do hlavy. časem jsem se pak i dostal jako k těm penězům špatným mailem, kde jsem byl v kopii, prostě kolik vlastně po nich chce a my jsme za to nic nedostali. Že? Říkám, what? <laughs> <laughs> tak tyhle prachy chci samozřejmě. Takže jako pak jsme si říkali, tohle bude cesta u Kaškáru, jednou za čas. Lidi to nemají rádi, já se jim nedivím, není to jakoby toho člověka auto, Jo, takže vlastně oni pak říkají, co mi tady bude povídat o nějakém půjčeným autě. Na druhou stranu, když mě jezdí půl roku, tak mně přijde, že to auto celkem dobře pozná a dokáže mi o tom jako samozřejmě něco říct, úplně stejně jako uh, jiný host. Jo, ale tak, takovýhle uh, hosty jsme měli, jo, bylo to samozřejmě někdy placený od automobilky, někdy ne, uh, ale mysleli jsme, že to bude líp. Uh, ne nebyl to třeba případ Jemiho? Je mi právě třeba zrovna placený nebyl. Jo, ale to mě, to mě zrovna třeba, i kdyby to bylo placený, tak já jsem si dozvěděl že z toho videa, že má půjčený to auto prostě na mm. užívání od Mercedesu, s tím, že tam mi to vlastně vůbec nevadilo, protože to auto je nový, nikdy jsem ho jinde neviděl. Tak. A takže jsem si říkal, jo, tak prostě dozvím se o nějakým elektrickém Mercedesu, jo, mm. proč ne? Hele, mě volal jeho manažer, říkal, uh, Jemi mi má tady půjčený auto, je jediný v České republice, je to úplně vlastně první elektromobil Mercedes. v kam, jo. Jo, OK, to mě samozřejmě taky zajímá, to mi dává už jako samozřejmě smysl. Když by přijel prostě s 220DC, tak jako to, to fakt ne, jako to, to, to bych nedělal, protože to mi přijde úplně blbý. Ale uh, já jsem taky jako zvažoval, že zavolám do Mercedesu a řeknu jim, podívejte se, máme tady uh, možnost jako tady natáčet si je a my to neuděláme, pokud nám nezaplatíte, že jo. No a oni mi řekli, no tak to nedělejte. Ne, vykašlal jsem se na to. Neudělá. No jasně, no přesně tak, byl bych Ale ne, tady mi jako prostě o ty prachy nešlo, říkal jsem si, no co, tak jim uděláme reklamu, já mám Mercedes rád. A to auto je prostě hrozný unikát, takže jsem si říkal, že to prostě bude dobrý. A je mi hrozný pohodář, takže jako kdykoliv. Jak vy to teď máte s tím konceptem show? Ty jsi někde zmiňoval, že bys to chtěl jako zaregistrovat a že to je ve světě unikátní. Když jsem to poprvé slyšel, tak jsem si říkal, to není možný, to už někdo musel ve světě udělat, tak jsem si to hledal a fakt jsem nic takového jako nenašel, popravdě. Takže nechcete to nějak jako zaregistrovat nebo s tím výjít do světa? Jak? <laughs> Ty jsi to někde zmiňoval, že to máš jako vizi, že bys chtěl prostě. Hele, mě, mě limituje moje angličtina. Jo, nepřipadám si moc dobrý angličtinář. Říkám si, jedno. bych mohl udělat Hello guys, my friend here, very good friend with Mercedes. Jo, mohl bych být jako za kokota. A mohlo by to být vlastně tím pádem zábavný. Ale jako přemýšleli jsme nad tím, jo. Jenže teď jako já jsem mistr prokrastinace, jako samozřejmě, jo. ale zároveň si říkám, že bych se musel si prostě strašně rozkrájet, abych jako všechno, co máme vymyšlení stihnul. Jo. a ještě do toho prostě to třeba dělat uh, fakt jako na světový úrovni, opravdu, jako, je, ta představa, usínám s tím často, jako, že mám vila se vedle sebe, ty vole, ten tam má prostě nějaký nesmysl. Si říkám, proč ne vlastně, jako, think big, ale Hmm. Nevím, no. Ty jsi říkal, že začátek by byl dobrý třeba s těma českýma že jo, sportovcema, jo. prostě hráči NHL a podobně. Mm. To si myslím, jako, že je dobrá cesta, že vlastně tím se dostaneš za ty hranice, mm. ale furt mluvíš česky, respektive seš jako by, anglický bez titulky, svejma, no Anglické titulky případně a pak to pomalu jako změnit, že jo, že začneš mluvit anglicky a český mm. titulky a pak už třeba ani český titulky by nemusí. Jo, jo, <laughs> pardon. Je, je, to, je, ne, je to tak, no, jenom. Jako, furt si říkám, že uh, jsem, jsem pohodlný, si myslím, že ten náš český rybníček je furt docela velký, že se tady dá furt ukázat strašně moc věcí. A uh, takový to třeba rodiče mi dřív říkali, ty, ty vůbec necestuješ prostě, jo, my jsme nemohli a, a ty teď můžeš prostě, ty jo, tak cestuj, ne? a tak Já jsem spokojený tady, tady, já nevím, tak jako. Dřív jsem jezdil na skateu, jediné, co mě bavilo, každý den jezdit na skateu, prostě byl jsem spokojený v Praze, teď prostě jsem chodil tady do práce, mám tady buchtu, mám tady psa, mám tady všechno, co potřebuju a jako baví mě jednou za čas vyrazit do Ázie třeba, ale co se se vrátit zpátky. Já jsem prostě hrozný, Čech asi v tomhle. Jako a nemyslím si, že bych jako neměl ambice tady jako to, to být jako uh, světová star třeba nebo něco takového, to si pak ale říkám, že je Strašná věc, jo. třeba teďka bude dokument o Bíbrovi na YouTube, který prostě už je antidepresiva z toho, že jako ty lidi nemají život. já si nedokážu představit, jak třeba i jsem se možná dostal trošku jako dál, jo. ale Pohodě. jak jako Leoš Šmareš jede tramvají třeba. Jo. To si nedokážu ani představit, nebo že sedí v restauraci a chce mít klid a čumí na tebe prostě celá hospoda. Nebo hmm. tak musí být vlastně úplně něco hroznýho. A já nevím, jestli bych i tohle třeba vůbec jako v životě chtěl, aby třeba bych byl jako až moc známý, nebo já nevím, že prostě nemáš Svůj soukromí, nemáš svůj klid. A... Oni pak prostě chodí do těch podniků, že jo, samozřejmě tramvají asi nepojede. Když hmm. s ní pojede, tak to bude aha, zážitek ještě teda na Instagram. Jednou za rok jezdí metrem, no. to, to vždycky aha, dá Když vlastně, no. Tam přijde na každý Dobrý den, dobrý den, takhle stávají. je největší pán ve vytváření tady těch příběhů, jo, který jako jsem tady s váma, normálníma lidma, svezu vás na koncert, pojedete se mnou metrem. To dělá naprosto skvěle. A já si myslím, že mu to nevadí. Jo. Prostě už se narodil prostě proto, aby byl moderátor a hmm. baví ho to, líbí se mu to. Já jsem s tím někdy takovej jako nesvůj, třeba když jsme jeli na relí, tak jsem si říkal, ty tady už možná jako budou jako lidi, kteří asi mě třeba někdy poznají nebo tak. A vlastně to je jako, je to napůl super pocit a na napůl je to vlastně hrozný. A Třeba se mi i stalo, tu, jsem si říkal, ty jsi opravdu úplný retard, těži, že za mnou přišel nějaký týpek. si no, tak se asi vyfotím, nebo tak, on se mě zeptal na cestu, vles, jako nevím, kam se dostane. že už má na čem ty retarde, ty Jo, ale že prostě někdy je to takový, uh, nevím, jestli to prostě člověk v životě potom jako chce. To by tam občas píšou lidi, jako že ten autum tolik nerozumíš hm. a takhle. To je pravda. A jak to bereš? Po, úplně v pohodě. Je to pravda vůbec, jakože že těm autům... Ale já si myslím, že těm autům už docela dost rozumím. Jo, ale uh, najdou se, jako, hele, já ti to auto neopravím. Jo, opravdu, když si ti vysera auto, tak já ti ho neopravím. Jo, přezu ti pneumatiku, nebo ne přezu, spíš jí jenom vyměním. Jo, uh, poslední dobou mě to hodně baví, hrabu se třeba doma ve svý motorce, jako věci jako brzdy, filtry a tak dále, výměna voleje. To jsou samozřejmě takové jako základní věci, které jako mě baví, ale já bych se v tom rád ještě udal víc, ale moc to jako neumím, nikdo mě to nikdy neučil a, a třeba poslední dobou koukám jako na videa, které jsou teda v angličtině, jako jak fungují věci, prostě motorový. Jo. Zároveň se učíš anglicky. No vlastně jo, no, ale to je právě ta angličtina, která je jako těžká, protože uh, vlastně ty motorové části a tak dále mají svý názvy a tam už se teda jako hodně ztrácím, jo, někde jako u spojky a tak dále, tam ještě jako vím, ale když pak ti řekne nějaká hřídel, tak to prostě nevím, jak to je anglicky. Ale jako jo, učím se tím, snažím se, se o těch autech jako zjišťovat co nejvíc věcí. A tady to často je takový komentář, který je hodně u bavoráků třeba, protože prostě už nemůžeš říct, že jezdíš v M3, Jo, už to musí být E30, E90, F150. Ne? Prostě člověk třeba, který se vyzná v bavorácích, tak má pak takový jako pocit, že se vyzná ve všech autech, ale pochybuju, že by mi řekl, co za typ Mercedesu to E, co mám, mám já. Jo, Je to prostě nějaká V211 třeba. Ale to už ty lidi jako nezajímá prostě dál. Že často tyhle lidi jako se zajímají o určitou jako bublinu svojí v těch autech, o kterých ví strašně moc, ale když mu přivezeš nějaké citrojena třeba, tak jako podle mě neví nic. Jo. A snažím se o tom vědět co nejvíc. Musím říct, že za dob tváku jsem nevěděl vůbec nic. Jak říkám, jako já jsem k tomu pořadu přišel, jak houslím. Přesně, já byl moderátor, já nebyl žádný automechanik, nebo něco takového. Potom jako, hodně lidí umí na tom YouTube taky dost fejkovat, Jo, že prostě stavíme tady nějaký auta a tak dále, pak zjistí, že to ten člověk vlastně vůbec nestaví, že na to má lidi a ty mu pak říkají vlastně, co, hmm. co by měl v tom videu říkat, nebudu jmenovat. Ale uklidním tě, ty lidi v těch komentářích to ve většině případů by taky neopravili to auto a taky tomu nerozumějí, ale, ale prostě rejou. Hele, jako komentáře celkově uh, jsou sranda. jako Někdy baví ty lidi třeba i trošku trolit a, a přijde mi úplně neskutečně, jako nepochopitelný sport, že oni mají, komentují videa, prostě, hejty a tohle všechno, nebo ani to nemusí být hejt, může to být i pochvala. A oni sbírají ty lajky pod tím. A pak tam třeba napíšou, ty děkuju moc, že jsem vám můj komentář takhle líbil. Ty králo, tak mi se tady sedem čtyři dny s nějakým videem. On tady napíše jenom nějaký komentář a jako pak si plácá ve škole s lidmi, jakože ty, viděl jsi můj komentář na YouTube, kámo, jak mi to lidi lajkují. Yeah. Zavil. Dřív byl ten, když je obět první. No jasně, jo, to píčou pořád, no. ale to přijde docela grační, si pak připadám jako superstar. Hmm. když to jako někoho zajímá natolik, aby tam napsal první, tak si říkám, jo, tak asi někoho zajímáme. Ale jako hejty a tohle, to je celý směšný. Neříkám, že to nečtu, čtu to všechno. To my jsme jednou točili reklamu pro Bonton film a na francouzskou komedii a použili jsme tam Alfu Romeu. A aniž bychom věděli, jak vlastně silnou základnu fanoušku to má, tak prostě vypustili jsme to video a najednou začalo to nabírat strašně schlednutí. A my jsme ze za začátku nevěděli, kde se to šíří. A bylo to ve skupině Alfa Romeo. A všichni to tam sdíleli. Viděli jste tady toho týpka, to si byl ty, to si byl ty, nebo kdo z vás to byl, Jsou kdo má to, to no. al Alfu. A prostě strašně to tam bylo. Takže jako alfisti, to je silná skupina. Jo, <laughs> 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 takže pokud by ještě nějaký virál, tak, tak, s Alfou. <laughs> Hele, a já mám zase uh, se Seatákama právě jako zkušenosti, protože jsme měli Seat 1 a... Ty lidi tam měli a že to nemá tolik koní. A jestli jsme to měřili, a to já vole za tři roky jsme neměřili nic. Za tři, za pět vlastně. Jako prostě mi ten host řekne, kolik to má koní a to prostě přijmu, Ježíš. Jo, a to je celý, jako, a ne, o, ale prosím tě, to kecáš, jdeme na brzdu, jdem to zjistit. A to přece neřeknu. Takže, jako a ještě k tomu to auto potom bylo vlastně doteďka je v tabulce druhý z 0 na 50, jo. A ty lidi se tam hmm. pořád budou hádat, že to těch koní tolik nemá a tak dále. Kurva, jak jsme se tam dostali jako, do těbulky, jako Fakt to bylo rychlejší než Tesla vlastně teďka. Jo. Takže... Hmm. A to bylo jaký auto? A to byl od Robina Holuba a byl to vlastně Seat Cupra, a ještě v kombíku což jako prostě kombík s rakví, který je druhý v tabulce z 0 na 50. Ne, ty, ty koně to je, jsou to keci, chypný, to ne. jsou keci prostě. A to, to, bylo jako normálně jako... Uh, ne, neměl, neměl to upravený, měl to nebyl upravený. Nebyl, no, ale řek tam prostě jako věci. Uh, jo, Robin to prostě trošku podcenil. Uh, je to přesně jako jeden z těch lidí, který prostě mají jako vytuněný auto někým, Jo, a ten mu pak zprostředkovává nějakou informaci. Jeho to za tolik nezajímá, nebo jako zajímá, jo, ale neví úplně přesný detaily toho, jak se to tam jako přesně vyrobilo. Takže řekl o downpipu, prostě, že trošku jako jinde, nebo jako, že, je o to, aby tam foukal chladný vzduch, což jako není pravda, no a tak ho tam sežrali prostě úplně, jo, a pak se trošku se splet při kolech, když je jako nazval jinak, než měli být. A hele, nemůžeš udělat chybu prostě, jako fakt mi tam to je strašný rozdíl v té televizi a v tom YouTube. Až okamžitou interakci prostě v komentářích. Hmm. Či něco posedeš v televizi, no co no, tak to jednou projde, pak je možná repríza, ale nikdo se to pustí. Je, mu to jedno, jestli si to někdo nahraje ty na VHS. No. <laughs> pak, hmm. pak, ti to pustí, kde si udělal chybu, ale tady, tady prostě. To je jako v Máru neskutečným způsobem jako dělá mnohem víc práce vlastně než já. já jako jsem tam od schání hostů a tak, ale potom ten výsledný výsledek je prostě Márova práce a on to vidí já ten díl vidím třeba dvakrát, třikrát, tomu. ale on ho vidí třeba desetkrát. Já teď si vím, že ten díl má půl hodiny. A tím měl ještě nějaký matroš, který má jako tři hodiny, nebo něco takového. dlouho. a on z toho prostě, on tam přemýšlí nad tím a pak mi píše, hele, tam řek tohle, je to pravda jenom na půl. Jo, tak začneme hmm. googlit a teď si říká, tak co sežerou nás za to, nesežerou, tak to radši vystřihneme. Prostě je to fakt, jako Někdy si připadám jako takový otroch těch komentářů, že říkám, že šmra, dáme to tam, na no co, no, tak nás sežerou, tak to třeba nebude tak úplně pravda, ale tak jako my nejsme zase úplně, jako jsme, jako, no neříkám, jsme neříkali pravdy, jasně, musí to být pravda, ale tak něco může být spekulace třeba. Ty, jak jsi říkal, že ze začátku vlastně na Playtváku s tomu vůbec nerozuměl, tak můj dojem takový je třeba z Top Gearu nebo z Grand Tour, to jsou lidi, kteří se v tomhle tom strašně dlouho a rozumějí tomu, jsou to fakt jako mistři v oboru. Ale teď už vlastně, nebo teď už, no, už hodně dlouho je to vlastně taková show, že tam dělají spíš s těma autama jako fakt kraviny a reálně si myslím, že i by vlastně jim vůbec nemuseli rozumět v této fázi, ve to je, že už prostě fakt je to jenom jako show, že ty, ještě extra ty speciály, že tam už je to fakt jenom saranda, alegrace, dělat vlastně nějakou zábavu a reálně by to jako mohl řídit kdokoliv, kdo tomu vůbec třeba i nerozumí, nemusel by tomu vůbec rozumět. Hele a jako já nevím, myslíš si, že třeba člověk, který si koupí Lambo, tak musí o něm jako všechno vědět? <laughs> Neusí přece Neusí. ne. A prostě prachy, koupil si lambo, jako Přesný, baví ne. ho to. A třeba se mu i líbí. ty vel, Ať se mu líbí třeba barva. Mě to fakt hmm. úplně jedno, si ho koupí jenom kvůli tomu, že je červený. Má na něj, koupil si ho a prostě ty lidi tam s nimi budou psát, třeba jako nevyzná se v tom. Nebo tak. Mně to přijde úplně směšný tady to. Prostě kdyby mohli, tak si to koupí taky a je to jedno. A jak říkáš, s tím Granturem Gearem, prostě už je to vlastně show. My jsme si řekli, že. Taky máme jako takový koncept, dělali jsme teďka s Mkovými bavorákama jako video, prostě když jsme si je půjčili. Jaký Mkový bavorák? Nemůže říct jenom Mkový bavorák. <laughs> ty vole, jak to bylo? F80 a ty vole, ne, já už ani nevím, ty vole. Já to, pak, tě se želou, nemusím, tě, že to tě to tě, to Prosím želou, tě, tě, ty vole, vystříni to, prosím, já už ne, ale byla to M5 a M2 a uh... Vlastně jsme nechtěli dělat jako nějakou recenzi. Jo? Já nechci tam říkat, kde ten motor byl, vzniknul prostě a z čeho vyšel a, a, proč to má takovou a takovou jako dvou spojku a bla, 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 Prostě je to v automatu, je tam takovýhle obsah a má to tolik koní. Jo? A jdem se bavit. Jo? Prostě přesně jako ten, ten Top Gear, jako oni se bavěj. Jo? a hodně lidí nám tam třeba napsalo, že se o tom autě vůbec nic nedozvědělo, že tohle je teda jako recenze úplně na hovno. A já jsem psala, tohle ale není recenze, jako tady prostě, nevím, ber to jinak, a jestli si ten nelíbí, tak se podívej na autosalon, tam se dozvíš úplně všechno. A co na autosalon? Napiš si prostě typ toho auta do YouTube a vyjede ti, já nevím, 300 videí, jako, ve kterých hmm. se můžeš dozvědět úplně všechno, co o tom chceš. My ve to takhle jazycích. prostě, jako, no hmm. přesně tak. A my to takhle jako dělat nechcem, no. chcem to dělat trošku jinak a, a, myslím si, že to není jako nic extra originálního. Přesně už od toho topíru, jako, prostě taky to dělají jinak, Bavej se tím. Takže to je taková jako naše další jako vize do 2020, co bychom chtěli dělat. Prostě hrát si s těma autama a používat Márovi skills, aby to prostě vypadalo dobře. No. Vyně, <laughs> jak, pro... Jak, jak probíhá tvoje příprava na ty jednotlivé díly? Připravuješ se na toho hosta i na to auto, jako že si hmm, Jo, převážně jo, no. protože přesně abych jako neudělal nějaký fail nebo takový. takového. Takže Uh, speciálně u těch bavoráků, to nesnáším bavorák. <laughs> Protože to je, je typů, modelů. Te, teďka je v Grand Touru si z toho dělali právě stranu, Říkal, to je, to je M50D, takže to je co? Tak je to M, -ko, nebo to není Mko, nebo je to fakeový Mko, nebo co to je prostě? Jo? V těch označení je strašně moc. ty M, M, performance. No jasně, M -paket, jo, no. jo, přesně tak. Týme. V každém je něco jiného prostě a spleteš se takhle prostě. Jo, ale uh, připravu se jak na hosta, tak na to auto. Většinou jako se na toho hosta snažím opravdu jako hledat všechno možné. Poslední dobou je to právě jako i dost o těch autech, takže se pak jako třeba i special připravu na to auto, ale já o něm nechci povídat. Já chci, aby o něm prostě povídal ten host, Jo, a když pak někdo řekne, že tomu nerozumím, že jsem něco neřekl, nebo něco takový, jako já to prostě říkat nechci. Pokud tam přijde týpek, přesně který jako bude mít, nevím, myslím si, že zrovna ale už o tom Rolsi nebude vědět moc, třeba jestli se to někde povede, já z něj nebudu tahat, prostě já nebudu ho zkoušet. A jak řekni, je to tenhle rok nebo tenhle rok, jo? dávali tam tohle nebo tamto, proč bych to dělal, jako bych byl úplně idiot, bych si připadal jako blbec. Takže ví o, tom, neví o tom, ví o tom, strašně moc, neví o tom vůbec nic ať si lidi udělají obrázek sami prostě, no. Ale jinak jako připravování se na hosty je jako za mě asi, protože jsem vždycky od byl prostě moderátor, tak, nebo ne od jak živa, ale snažil jsem se být moderátor, tak je to za mě úplně nejzásadnější věc. A jelikož jsem na očku dělal jako i reži a scénář a měl jsem pod sebou ty moderátory, tak mě obrovsky, ale obrovsky naštvalo, že ten moderátor přišel a nevěděl o tom hostovi vůbec nic. A Yes, to zvládnu, ne, tak budeme dělat humor. Prostě každý chce dělat humor, ale těžko se dělá, když třeba jako nedokážeš zareagovat na Libora Boučka, který má obrovský přehled prostě o všem, co se děje, a udělá nějakou narážku na něco, co se stalo předevčírem třeba i a ty vlastně Tě vůbec nevíš. A nevíš, jak na to máš zareagovat a uděláš. <sík> těma, těma, těma. <sík> <sík> a tak to přichází form... product placement, že jo? Jo, který jasně, který no, tady... tak uděláme soutěž, anebo bude reklama. <laughs> jo, ale, jo, ale celkově si myslím, jako i nejenom jako na toho hosta, ale jako zajímat se o strašně moc věcí, což právě zrovna taky odbočím lehce, ale dělali jsme hosta na očku Libora Boučka a byla tam otázka, co dělá jako moderátora dobrým moderátorem. A on říkal, že to není jenom jako příprava na toho hosta, ale je to jako prostě všeobecný přehled vlastně aby si věděl, že teď se hrála Liga mistrů, že uh, tamhle prostě uh, Američani uh, zabili prostě iránského generála, a ale i já nevím, prostě všechno, jo, od Austrálie třeba, ale i to, co včera prostě bylo v Masterchefovi, jo. I když tě to vlastně nezajímá třeba, tak bys to vlastně trošku měl vědět. Nemusíš to vědět úplně podrobně, ale měl bys si vědět prostě jako vlastně všechno, takže. To je takové, jako že to není jenom příprava na toho hostala, aby si prostě věděl, co se děje ve světě. Je nějaký autor, který kterého bys neset, nebo který bys prostě nechtěl pro sebe, pro rodinu? Který hmm, bych nechtěl? No třeba by ti nabídl spolupráci a ty bys prostě řekl, ale já to auto asi nechci ani zadarmo, nebo? No dobře, jako zadarmo se těžko odmítá. To jako věřím, že prostě Jiří Gluga si vezme, že se zadarmo za prostě <laughs> za srandy. Ale. Já, jenom abych si byl tím stoprocentně jistý, jo, tak si to auto najdu. Jo, jestli hmm. je to jako ono. E, a abych neřekl právě nějakou blbost, jo, ale jo, je to ono. <laughs> to je, uh, miluju lančuju Deltu Integrale, ale tu starou, se kterou se jezdilo rally, to je moje vysněný auto. Ale lanči je delta jako současná. všechno něco tak odporného a něco tak hnusného a degradujícího tu značku. A že... celkem oblíbený auto. No, ale jako já bych to. Mám, mám i jednoho člověka právě, který si mě jezdí, to Martin Peck, skater. Já jsem ho právě potkal, ty král, kam proč si to skater koupil, On je to super a to auto miluje. Říká, tak ty musíš do kaškáru, protože musíš mi říct, co je na tomhle autě super, protože to je tak něco hnusného a divného, že to jako asi bych si nepořídil. Ale co ty víš, jako nikdy neříkej nikdy. Třeba pravda, že... a já si řeknu, wow, to je super. Je pravda, že prostě, když přijde někdo, že, že, že ti chtějí dát zadarmo a že nechtí za to nic, tak... To Byl to blbý, jak, ne, když že jo? To nezal, že jo, ne, no. že jo? auto ti nikdo nedá. Ne? je, když je to auto na prd třeba a oni chtějí, aby si o něm říkal, že je super. Jo. Což bych asi nepřenes přes srdce. Jo. Hodně lidí se mě ptá jako i na toho Hyundai. Říká, ale nekoupil by si to, ne? Říkám, koupil. Teda. Za ty prachy? To je prostě úplně super. Tak Kolik stojí? Asi 700. Hmm. A, a to prostě 275 koní. Neskutečně to zatáčí. Je to fakt jako, pokud chceš auto, se kterým jednou za čas třeba zajít na okruh nebo tak. Si myslím že tohle je úplně super. A opravě budou pořád ještě jako v celkem dobrých penězích. Jako. A myslím si, že od konkurenční značky, která je víc česká teda samozřejmě, uh, jako když mám nějaký sportovní model, tak nemá vůbec konkurence. Jako. Myslím prostě proti RSu, že oktávce nebo tak. Hmm. To ještě je to dražší. Ale co, jak se jmenuje model týky, To má taky docela naš, našlá to má přes 300 a ten Stinger? Jo, jo, Stinger, no. no ale za stinger chtějí jestli je, to je, na půl. To je někde jinde, no. No, to, to, je to, to, je prostě A to se že jako za tu cenu jako dost, docela dobrá jako alegrace. Jo, to uh, viděl jsem i recenze, že je to jako pecka, já tomu věřím. Uh, zrovna jeden z dílů, který bychom jako chtěli udělat a právě se dohodnout třeba s Kyo, jestli nám to nepůjčej. Fakt by mě to zajímalo, ale oni za to chtějí fakt hodně peněz. To už potom konkuruje s jinýma autama, který bych se asi pořídil za tyhle prachy, no. Jak ty bereš tu módu kupování těch drahých autáků u youtuberů? Vím, že vždycky vám to do komentářů píšou: Vem to tady, to youtubera, tady to tam chceme vidět. <laughs> Hele, proč ne? Vůbec jako jim to nezazlívám. A kdybych v těch jejich letech měl ty prachy a zajímala by mě auta, tak do toho jdu prostě. Někdo ty prachy procestuje, někdo je projezdí, někdo profetuje třeba, já nevím. <laughs> jo? A já si myslím, že to je úplně v pohodě. Jo, přijde mi takový jako bulvární titulky často, jo, že prostě ne, jsi v 18 koupil takovýhle a takovýhle auto a lidi tam pak komentují, se v tom tak maximálně zabije a tohle. Jo, jako, když si vemu sám sebe, jak jsem jezdil v 18, OK, jako asi bych neměl mít AMG, -čko, ale většina z nich jo, mě překvapilo, že prostě jsou naprosto super inteligentní lidi. No, Vy vis, dejme tomu Bugstrix, třeba jako zrovna s tím Merglem AMG, tak jsem říkal, to je Bugstrix, to je nějaký týpek, co prostě točí videa, ty vole, prostě gamingový, je z Brna ještě k tomu, já <laughs> srandu. A, pak se s ním povídá a říkám, ty to je prostě úplně dospělej týpek, jako, si myslím, že s nějakou zodpovědností a penězma vším prostě zestárneš rychlejc než, než ostatní. Jako. A Oni jsou všichni hrozně jako v pohodě, vědí, co dělají, vědí, co si můžou dovolit, jako i myslím, jak to auto platit třeba. cože v tom jako zaučí 70% svých peněz, on hypotéku neřeší, neřeší manželku, nic, je mladý ještě, tak má na to spoustu času. Tak proč se nevyřádit v káře? Ty jezdíš taky na motorce, jsi hmm. I zmiňoval, a v jednom rozhovoru si zmínil, že si udělal nějaký špatný koupě, že si do toho zahučil tenkrát skútr i motorku, vlastně si koupil s nějakou skrytou vadou. Můžeš třeba říct, co to konkrétně bylo? Jako, že jsi si do toho fakt zahučil hodně, nebo pak jako skútr Hele, ze skály? Jako nezahučil jsem v tom za stolik, protože to nejsou zas tak drahý věci, že jo. Ale skútr jsem prostě koupil blbě. <laughs> Já jsem, čuměl na skutry a prostě jsem si řekl, hele, Peugeot, Jet Force, nic jiného. líbí se mi, jak vypadá, jak to jede a tak dále. A našel jsem jeden v České republice. Tak jsem na něj přejel podívat a klasicky seš nadšený z té věci. Takže jsem to okamžitě chtěl, <laughs> tak jsem to koupil, když mi přišlo, že se to trošku klepe. <laughs> no a jako furt to jezdilo, OK, ale pak si říká, hele, tady to klepání, to asi není moc dobrý, dal jsem to do jednoho servisu a oni mi místo toho dali prostě jiný skútr na ježdění. A jsem zjistil, že to je úplně smut, prostě krásný, jede to úplně nádherně a to byla ještě k tomu padesátka. A vrátím to zpátky a říkám, ten můj skútr je nějaký divný, ne? No, ono, tyhle, to je prostě strašný, to se klepe všechno, variátor na výměnu a všechno. Tak jsem se snažil to nějakým způsobem reklamovat, což jako to byly prostě skryté vady, úplně jasný, ale e, típek se k tomu nějak neměl, já jsem tam byl asi třikrát a pak jsem ho vlastně poslal do prdele, on poslal mě do prdele a řekl jsem si, že to nebudu dál řešit. Nechal jsem tam opravit elektřinu, která byla úplně zbastlená, předělaná lepenkou všechno, prostě úplně něco hroznýho, takže se to dalo nějakým způsobem dokupy a prodal jsem ten skútr jako s velkou ztrátou, s tím, že týpek, který si proto přijel, tak já jsem mu řekl, co s tím je. On se na tom projel, věděl moc dobře, a říkal, že jako jo, že všechny tady ty věci jsou špatně, ale že to všechno umí opravit a že je to skuter pro jeho manželku, který se líbí jenom tenhle model. Hmm. Takže prostě ji ho opravil. Já jsem mu tam dal ještě do smlouvy nějakou garanci kilometrů a dobu, za jakou, kdyby se prostě rozpad motor nebo něco takového, tak mi to může vrátit. Nevrátil mi to, takže asi mu to do teďka jako jezdí v pohodě. Nebo se na tom zabil někde. No, nebo no, ale tak aspoň to nemusí vrátit. No a druhá věc je, motorka, která jako jezdila celkem v pohodě, ale jako skrytá vada mělo to nakoplý zadní kolo, protože s tím asi někde spadnul, tak jako ten ráfek byl trošku, který jako doteďka všichni mi v servisu řekli, že to strašně poznám, až pojedu někam na okruh nebo tak. Nepoznal jsem nic, takže s tím furt dál jezdím. A vybíjel se, nestartoval, měnil jsem spoustu věcí a až prostě jsem si řekl, že pojedu do autorizovaného servisu. A bylo to nejlepší rozhodnutí, který jsem kdy v životě udělal, Protože mi prostě řekl, no tu tady má tu stator alternátoru, prostě špatný a to vyměníme, no a bude to jezdit. Tak to vyměnil, tam to já nevím, čtyřku třeba, v té době to jezdí úplně super, Takže vlastně jenom jsem se s tím jako rok a půl pral, protože mi nikdo nedokázal jako říct, všichni mi jisto jistě říkali prostě, že je to nějaký regulátor dobíjení a já jim říkám, není, ten už jsem vyměnil prostě. Víte, co já tady to dělá můj strašně dlouho? Je to prostě regulátor, já vám ho vyměním, tak ho vyměnil, zaplatil jsem za to, zase to nefungovalo. Jo, další mi říkáte, regulátor dobrý, já říkám, není. Protože, a už mě nebudete, protože je novej. No, takže jsem si to zase vzal, jezdil jsem s tím, jak jsem to dal na kabely prostě vždycky do garáže, a pak hmm. jsem to vybil, a pak jsem to dal zase na kabely vybil. Taková elektromotorka, prostě, jako hmm. jsem ji musel nabíjet, prostě, no. A teď už je v pohodě a, a je to fajn. A už se přemýšlím o jiných. No. Já přemýšlel jeden čas o Vespě, že bych si koupil do města. Že to je jako super. Proč? To mě zajímá, budu dělat rozhovor s tevou. Protože je stylová, Mě se, mě se pro jako líbí. možná tak. Jo, ale <laughs> mně to úplně jedno, já na motorce v životě nejezdil, uh, prostě bral bych jenom nějakou padesátku. No. A říkal jsem si, že to je jako hodně rychle a efektivní jako pro prostředek pro na pohyb po městě. Vlastně kolo taky, Super. samozřejmě, ale ta hmm. motorka je jako trochu pohodlnější než to kolo. Hele, já jsem chtěl skútr převážně kvůli tady tomu. Abych se prostě jezdil po městě a tak. Ale vlastně mě i bavily jako motorky. A nebyl jsem si jistý, jestli mě baví natolik. Zjistil jsem, že mě baví, takže jsem prostě dal skútr pryč, koupil jsem si motorku. Ale nikdy jsem třeba netoužil po té vespě. Přijde mi to předražený, to je. má to malý kola a potom, až na tom pojedeš a přejedeš třeba v zatáčce nějaký větší kanál, třeba, jo? který jsme na to experti, si myslím, v České republice na kanále ve prostředku a hodně vysoký aspoň tak jako já už jsem z toho vystupoval třeba několikrát z toho skútru, jako víš, že tě to hodí třeba na pravou půlku prdele a ty tam, A byl jsem z toho takový jako nervózní říkal jsem si, teď to přejdu na svý motorce a ani to necítím. Jo, že ty skútry jsou takový. Hmm, ne, ne, mi to úplně tak jako, jak jsem se na tom cítil jako trošku nebezpečně a, a taky na tom jako je dost takových jako blbejch nehod kvůli tomu, že se na to nechceš oblíkat. Si říkáš, a skútr přece, ale nebudu nosit kožený hadry, ne, nebo něco takového, jedu prostě, kolikrát jsem měl v tričku v kraťasek, že jo, a to bych si na svý motorce jako nedovolil. A proč? Je hmm. to vlastně to samý. Po té Praze jedeš úplně stejně rychle. Ale asi jako v, oblečený v kůži na skútru asi hmm. nevypadáš zase tak. A ani to nechceš kvůli tomu, protože jedeš někam na schůzku, nejradši by si měl žabky, že jo, prostě v létě a tak. Uh. Já bych jako skuter doporučil na takový jako seznámení se s motorkou a pak bych šel do motorky. <laughs> to já na tohle moc nejsem. No. Já mm. se na 100% bych se někdy zabil v zatáčce jako první, kdyby si koupil něco silnějšího. Já jsem spíš jako na ty čtyři kola. A ten skútr vyloženě mě na jenom kvůli tomu, abych právě se pohyboval po městě a proto jsem i říkal, jako, hele, proč, proč něco silnějšího než třeba padinu. Že? Na to už mm. jako papír máš, když si uděláš má klasický řidičák na auto, že jo, je to hmm, tak, ne? Hmm, Takže vlastně nemusíš musíš mít, mě, automat, no. no ne, nemusíš řešit nic jiného. Počkej, můžeš mít 105 váců, že jo? No dobře, tak, no. ale to už zase, zase, zase bytečně dražší. Jako, no, prostě, já jsem říkal, že padina mi stačí, to jede 50 km za hodinu, má to, má to že jo, 50 kubíků, říkám, tak to nebude, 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 nějaký. A řeknu ti tady k tomu jednu věc, jo. Hmm. Doporučil bych rozhodně 105 váců, protože na tý, on se ten plyn hodí. Jo. A, v těch to situacích, zrychlebit. kdy, kdy ti tam najednou prostě někdo vyjíždí nebo něco takový dlouho, tak ty vlastně můžeš zabrat a docela rychle mu na té motorce jako ujet, nebo yeah, jako dostat yeah. se z té situace. Hodně lidí, co jezdilo na skúterech nebo jako jezdí do teďka, tak ti řekne, že ta padesátka je právě blbá v tom, že ty chceš z té situace zmizet a nemáš na to výkon vlastně. Hmm. A ta 125 ten výkon má, slabý pořád, nic se ti nestane, když dáš plný prostě. A, a vyjedeš z toho jakoby rychleji. Kvůli tomuhle bych třeba volil jako tu motorku trošku silnější, protože fakt to to takový jako elektrokolo, teda motokolo spíš takový hmm. a hmm. teď jako na té magistrále už to není úplně… – Jo, tak to je, to je zajímavý názor. Jako víš z 0 na 20 rozumí. je to v pohodě, ale když pak jedeš 70, hmm. jo, což je Tož teoreticky to jako… – to, to pádě už ani nejede, ne? – No uh -huh. ta 50 se tak jako dostane, těch 70, hmm. 80. A ty potřebuješ zrychlit v téhle rychlosti. Jsi v řiti, neudělá to vůbec nic, no, jsi, pojedeš je. 72 <laughs> hmm. a nedostaneš si z toho. Takže maximálně brzdy. no. – A, brezdy, no. a to, brezdy, no. tu vespu jsem zmiňoval, protože mi přijde jako stylová, je taková jako ikona, ikonická. Hmm. A nedovedu si představit, občas v létě jezdím do práce na kole, a nedovedu si představit, že bych na tom kole jel třeba v obleku. A na té Vespě si to dokážu představit. A zase naopak třeba na nějaký solnici, to nedok... na nějaký silniční motorce si to nedovedu představit, hmm. že bych v obleku, že to je prostě blbost. A musíš mít takovou tu. Na tom kole taky, to, jak tu... idiot. Jak se to jmenuje? Coffee Racer, že jo. <laughs> Víš, taková ta motorka, jak se na ní úplně blbě leží a <laughs> jo, to jsi na tom ty jo, jo. hipstři prostě fůsatý v obleku tam, právě. A tam, <laughs> musíš ty na to, to ležet osporový. tak, že to musíme nejpohodlnější. <laughs> prostě. hmm. A to, je, to už musíš mít kvádro. <laughs> ta Vespa mi přijde, že můžeš v kvádru, můžeš asi v kombinaci závodní, ale můžeš i v těch Vlastně. Jasně, no. Jo, je to tak. Jenom, jako, mě přijde Vespa, je furt hrozně drahá, to asi víš. Yeah, yeah, no. Jo, a Ale, jako, znám se třeba s Lukášem Peškem, motorkářem, prostě naším vlastně nejúspěšnějším historicky, který má Vespu, miluje. ji. Já mu říkám, ty flať, jak jsi sran, ty motorkář Vespa, takhle malinkatý kola, ale to je nejlepší a jede to no. jako Hovado, prostě, já to miluju. Jako jo, no. Já jsem mě půjčila Nela Slováková skútr, abych ji ho vlastně jako do Brna, když jsme natáčeli. To bylo něco strašného, já jsem se na tom tak bál prostě, jako ještě jsem měl takovou pseudohelmu, co mi půjčila. Fakt se to furt klepalo, asi jsem jako zhejčkaný z té motorky, která prostě jako vlastně drží dobře stopu a se pustíš v pohodě, abych se teda nepustil ani jednou rukou, jako fakt jsem z toho byl takový jako vycukaný, no. Ale řeknu ti ještě jednu uh, takovou věc. Já jsem si pořídil elektrickou koloběžku, <laughs> Zdravím Máru, který mi pořád říká, že jsem teplej. <laughs> uh, a já si taky myslím, jo, ale uh, je to takový jako gejský prostě na tom jezdit. Ale je to skvělý. Uh, Bydlím v Říčanech jedu vlakem, složím jí, prostě mám 10 minut pěšky vlak, teď jsem tam za 3 minuty, složím jí do vlaku, vyndám jí na hlaváku a jedu kamkoliv. Prostě tady jsem asi za 6 minut, což je prostě skvělý. Já nemám rád městskou hromadnou dopravu, i když ji máme jako naprosto skvělou, si myslím, jako v Praze, ale to prostě nebaví mě to vůbec, nemám tramvenku už několik let. A tak tady to je pro mě jako třeba úplně super dopravní prostředek. Jako. Fakt mě to baví. Jak je to malinkatý, víš, Neměl bys, ale můžeš si dát i pár piv. Neměl bys, ale můžeš jezdit i na chodníku. <laughs> no, no vlastně jo. No. A mě docela baví kolem těch lidí. Jako je, co je to sranda. <laughs> je pravda, že ty kosky ale na to moc nejsou, jako hmm. tady. Hele, na lime koloběžce hmm. jsou úplně strašný. Já jsem si pořídil tu Xiaomi nějakou tak, hmm. to není jako nic extra, ale má to nafukovací kola. A na těch malých kostkách je to úplně v pohodě. Na těch velkých který jsou jako už fakt hodně rozházený na některých chytne, místech, tak to jako, to, to, je jako tvrdý. No. To, tam se moc jako nejezdím a se bojím, že se mi vykloptá ten představec a půjde to do To jsme probrali motorky, koloběžky <laughs> a jaký to bylo na bobový dráze? <laughs> <laughs> Já jsem rád, že se ptáš, jo, protože to prostě nemá nic společného jako z ukaškáru. Maximálně ta rychlost, ale to bylo nejvíc. To bylo jako, já jsem v životě asi možná přemýšlím maturité, jakože jsem byl hodně nervózní, protože jsem nic nevěděl, když jsem ji neudělal, a, ale pak už jo. Aby nedošlo k a, ale nevím, jestli jsem byl někdy fakt takhle nervózní před nějakou věcí. Nevím, asi spíš ne. Takže jako když mě do toho oblíkli a teď jsem se tam stoupnul, protože nejzásadnější věc je, že ty prostě nezabrzdíš nic neuděláš, prostě se tam pustíš a, musíš to nějakým způsobem vydržet. A s chodou okolností to byla fakt, jako kromě asi nějaký kanadský dráhy, jako nejtěžší dráha na světě, což mi řekli až tam. A prostě tam byly jako největší přetížení. Takže mě tam všichni varovali, ať si prostě pořádně protáhnu krk a, a dělám takové ty věci jako ve stíhačce, že máš jako se zatínat že a prostě si nechat tu krev v hlavě, protože tam byla taková jako dlouhá 360. A já musím říct, že jsem se před ní jako špatně nadech a měl jsem ke konci už problém. Už jsem jako měl takový bílo a naštěstí ta zatáčka skončila a nějak jsem se z toho jako probral a pak byly ještě další tři a ty už jsem teda nesnášel. Ale bylo to naprosto skvělý, Teďka jako hrozně děkuju Dominikovi, že mě vzal, protože to bylo dost ilegální. Já jsem byl i jako, tam hlásili ty jezdce a já jsem byl nějaký chmelík třeba nebo něco takového, takže jsem dělal mm -hmm. jako, že opravdu jsem bobista, až na to, že jsem po 60 kg. Tam byl s tak... předpokládám, že sám si nejel v tom bobu. Ne, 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 to já jsem měl s Dominikem Dvořákem, který uh, vlastně skončil milou sezónu v dvojbobech pátý, myslím. Uh, to jako náš nejúspěšnější bobista. Uh, a vzal mě tam právě, napsal mi, nechci si to zkusit. Uh, celou dobu mi to přišlo jako super nápad, uh, když jsme potom procházeli tou tratí a on si jako tak různě jako takhle projížděl, že jo? A, a teď jsem viděl, jako, jak je to úzký a jak je to strašlivý vlastně, jakou rychlostí tam kolem tebe jezdí. Tak jsem začal jako být fakt nervózní, ale takhle bylo to skvělý, nezapomenutelný a už to znova nepotřebuju. Fakt jsou magoři ty lidi, kteří to dělají, ten sport, jako dobrovolně. A obzvlášť ty, kteří jezdí jako druhý, třetí, čtvrtý. Uh, on mi i Dominik říkal, že on sedí trošku jinak, nemusí mít takhle hlavu dole prostě, má hlavu rovně, takže na ní ty Gčka působí jako trošku jinak. A vlastně celou dobu kouká, řídí a tak dále. Ale ty ostatní se tam prostě složej, nevidíš ani vlastně kam jedeš a jenom dostáváš hrozný, jako ty rány do stran nejsou tak hrozný ale horší je, že ten nájezd do té zatáčky, to je strašně zatočená ta zatáčka, to jsem vůbec nečekal, jako jo, jsem čekal, že bude taková jako pozvolnější. A ta poslední prostě byla velká, kde tam ta místnost. Ne, říkám, jakou rychlostí tam najedám? to třeba 120, jako, tak si vím, že se chceš na takovýhle jako na kousku otočit prostě 120 km rychlosti, takže dostaneš strašnou perdu vlastně tady dozadu, jak když si na tebe sedne tlustý chlap. Úplně jako takhle sedíš a takhle si na tebe ze zádu prostě sedne a sedí a se jako, tak, mi, tak to připadalo, jako představil jsem si hrozný tlustěcha, který se na mě vždycky sedne prostě takhle. Takže nezapomenutelný, skvělý a jako kdyby měl někdo někdy tu možnost, tak do toho běžte, jako je to fakt je to, je to hrozný masakr, my nemyslím si, že zažiju něco takového znova, protože nesnáším lítání. Mnohem lepší než bobová draha na proseku. <laughs> no, jako tam, když se vtipný, tam máš brzdu, že jo? Hmm. Takže ti to nedá, tak za ní jako zatáhneš a tady prostě neuděláš hmm. nic. Jako. Já se říkám, můžu zabrzdit v půlce a on říká, ty by nás asi všichni zabili, protože by si zničil tu dráhu a mohlo by se jezdit až další den třeba. No, takže Nesmíš zabrzdit prostě. My ti můžeme doporučit podobný zážitek, co jsme měli my, a to jsou ty Red Bull... Ne? No vy jste s tím lítali, že? Já si jo. to pamatuju, já jsem to video viděl. To, to bylo neskutečné. <laughs> ale myslím, že jste v tom videu dělali, že vám to nic nedělá, ne? Nebo no to, to, to jsme jako dělali, jo. No, ale jo. to bylo šílený. Jako no. my jsme pak z toho vylezli... Ty, ty jsi zvracel a to já, na tom v... no. to, to se lidi mysleli že bylo jenom dělaný, ale to nebylo dělané. to opravdu jako a my jsme kolik měli 7 8G přetížení mm. a pak tam byly ještě ty záporné, no. to se jako do mínusu. prostě to strašný. To bylo jasný. něco neskutečného a fakt dva dny potom ještě já jsem se nějak probudil doma a bylo mi blbě, prostě mm. to ještě se mi točila hlava a taky říkali, prostě břicho zatnout. Mm. Hele, já, jsem, to... já jsem vypínal, já jsem na takový, to, to máš jako to černo, jsem měl taky. černo a zužuje se ti jako vidění, vlastně v tom záporném to bylo hmm. a pak se to jako otevřelo. No. Mně pak říkal uh, Petr Kopstein, že, tomu říkají ještě grey out, Hmm. Že je to ten jako, takový šedivý, u kterého by si už si měl dát bacha, protože může být černý. Hmm. No a tak jako no, to ten šedivý občas mám, no tak to trošku povolím, a tak si říkám, ty vole, <laughs> když vypneš sám, řídíš to letadlo no, to je přece strašný. Ale jak jsem ti říkal, jako, já si myslím, že je to jako jeden z mých největších zážitků, ten Bob, protože nesnáším lítání, hmm. uh, měl jsem tu uh, možnost dvakrát vlastně už jako letět v tom, a já to pořád oddaluju, protože jako. Já si myslím, že v poslední době mě to trošku láká, jestli chci jako vlastně všechno vyzkoušet, jo. ale tady ta zkušenost, co jste mi teďka řekli, a kámoš, který to dostal k narozeninám, prostě letěl s nějakým týpkem a říkal normálně, vyšel z toho letadla, byl úplně v pohodě, strašně děkoval, sednul si do auta. Za asi kilometr se mu začalo dělat blbě, tak zastavil na benzínce a tam asi tři hodiny byl a bylo mu blbě ještě dva dny. Jo, říkal, že už pak nemohl řídit, že řídila jeho přítelkyně a tak. Ahoj, Emile. Uh, a prostě já se toho bojím. Jako. Já si myslím, že mám žaludek docela jako, dobrý, že se mi nedělá blbě jako z věcí. Někdo si sedne prostě pozadu v autobuse a mu blbě, to jako vůbec nemám. To jsem měl já dřív, <laughs> možná i teď. <laughs> a Mára jako taky, co točí káru, tak jako často blije z věcí, třeba i z vrtulníku, jako nebyl takový úplně, už chtěl přistát, byl rád, že začal pršet. <laughs> ale jako mě se blbě nedělá, ale to prostě, já jsem radši na zemi, to já se fakt jako, že prostě padáš, mě sere, že víš, že umřeš hrozně dlouho. <laughs> já v tom autě, e, asi jsi mrtvej. Ale tady prostě padáme za minutu umřem. Oni tam dělají ještě. ještě takový to, jak vypnou ty motory a ty začneš padat prostě takhle úplně, to by bylo něco Vězdice pro tebe. Padáš, no, to je ne? prostě hrozný. Říkám si ještě, kdybych to mohl řídit, Ale hmm. by druhé, jo, Což je i v těch autech, že no, s tím mám vpředu, když to máš. No, ale, ale neovládáš. No to neovládáš, takže, neovládáš jo, jo. Jo, ty, ty prostě, když jdeš takhle, tak víš, že půjdeš prostě doprava, ale tady uh, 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 hmm. a Dostáváš. A s tebou no, jako méně. jste v Prajeři, že jste to dali, protože jako já, tady to mi přijde fakt jako moc. No. Oni zážit, maximálně jako. 10 nebo 11G dávají a my mm. jsme to u těch sedmi, osmi řekli, jako, že stop, že už fakt jako víc nedáme. A bylo to jako něco neskutečného. A tam nám jednou, si Martin Šonka vyprávěl ten příběh, že vez takhle nějakého novináře znovu a taky mu říká, hele, až budeš mít dost, tak mi řekni prostě konec a on s ním nějak letěl a ten, ten novinář už byl na tom špatně a jediný, co řekl, tak prostě dobrý, dobrý, jakože už jako Že už, dost, už dost, dobrý, on, dobrý, a to pochopil, jakože je v pohodě, prostě on dobrý, tak OK, tak ještě dáme. A fakt mu tam jako přitlačil na pilu, no a pak dosedli a ten týpek měl prý snad modrou hlavu, jakože se mu nějak nedokrvil a byl, se <laughs> <snad> ho odvezit <laughs> do nemocnice. <nevlastně. laughs> Mo, už bude To bylo docela jako, nesměšný, ale no. <laughs> jako na to nebylo dobře. Jako, šo... tak když ti tam liteče krev docela dlouhou Dobra, dobu, je. jako, tak to asi není dobrý. No, oni, nám tam, oni nám tam dali i to občas, to ten catering udělali. A my jsme si říkali, tak nebudeme jíst předtím, že jo, to bychom se pak poblili, tak si dáme až potom. a pak nám bylo tak blbě, že už jsme si nedali ani potom. Že? <laughs> <laughs> jako to, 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 lítání, to, jako vím, že nás to prostě asi v tom pořadu jako někdy čeká, ale Snažím se to dále co nejvíc. Jako. Že pro mě třeba jako benji jumping a skok s padákem jako za trest, abych to neudělal ani za prachy. No, to mi přijde další. Hmm. Jako. No, to jako vůbec. A to lítání, já jsem to dřív úplně nenáviděl, jako strašně, já jsem se bál v dopravním letadle a tak, a pak jsem párkrát s přítelkyní letěl třeba jako někam dál a zjistil jsem, že, nebo jako jsem si prostě řekl, kam už mi docela dobře poradil. Řekl, to je jedno, to, je prostě, to nespadne, a když to spadne, tak je to osud a tak ne, je ne, prostě, tak to prostě spadne, no, tak spadneš. No. A jak jsem se na to v té době jako vykašlal, najednou mě to vlastně začalo docela bavit, až na to málo místa, co tam máš na těch 12 hodin třeba. Ale tak jako jsem se přestal trochu bát a říkám si, jo, možná už bych se jako v něčem proletěl nebo tak, ale abych dělal tu akrobaci, jako, a přesně jak dělal, to, to ty vole. Je zajímavý, my jsme byli pozvaní právě do Spielbergu v Rakousku na Red Bull Air Race, ještě vlastně, mm. ještě to zrušili, že jo? tak jsme se tam dívali s tím českým Red Bull týmem na to, na, na Red Bull týmem na to jak závodí Šonka s Kovštejnem. A oni nám říkali, že když překročí nějak těch 12G, tak musí celý to letadlo rozebrat do posledního šropu a zase ho složit. Protože prostě hrozí, že to velké přetížení to nějak poškodí. Zničilo. Prostě hmm. jedna, jedna matka se někde povolí že, tím přetížením a ty nevíš, která. Takže hmm. to musíš celý totálně rozebrat. A samozřejmě jsi diskvalifikovaný, když se to, pře, no. pře to přetáhneš. A pak právě s tím mají docela jako práci. <laughs> Tě, to je brutál. Ale vlastně, jako abych nekecal, jo, tak jsme dělali vlastně armádní speciál. Uh, vrtulník, tank a Gripen. V Gripenu jsme se samozřejmě neproletěli, protože to je opravdu jako už jenom to papírování, aby jsme ho vůbec viděli a mohli něco natáčet, mm -hmm. bylo dost tragický. A, ale jako tohle mě láká víc stíhačce se proletět. Prostě. Jo, já věřím, že ty G-čka budou třeba asi jako stejný nebo podobný. A říkali, že tam jsou jako nižší, že to nestihne hmm. tak jako rychlost změnit ten směr, takže ty G-čka budou jako asi přijdeme, nižší, že ta, ta, rychlost prostě, nevím, jestli bych chtěl fakt jako si zkusit a Top Gun prostě miluju, že jo. A říkám si, jako, furt bych si asi z něj dělal prdel, říkal bych mu Mavericku a tak, ale jako mě to, to mě láká. To mě jako fakt láká přijde mi, že ta rychlost musí být úplně neskutečná, když třeba budeš nízko a přelítneš já ne, třeba hradec za tři vteřiny prostě, to musí být prostě pecka. Takže tohle bych se jako zkusit chtěl a armáda s náma byla dost spokojená, tak já doufám, že jsme uh, neskončili a že právě něco takového v Gripenu to asi nebude, ale třeba nějaký delfín nebo něco takového, že, že, by mohlo jako vít. Tak možná i nějaký to, to bude, no. tak uvidíme. <laughs> Co plánujete teďka do budoucna? Já jsem viděl ten díl s Fanouškem, hmm. který teda jako neměl asi takový úspěch moc. Proč vlastně to nemělo takový úspěch? Hele, uh, strašně moc jsme to řešili s Márou. Jako fakt, to bylo téma strašný a každý na to měl jiný názor. A uh, já říkám, že jsme to podělali tím, že jsme dali blbej titulek, který jsem teda jako udělal já, protože takhle, my jsme chtěli udělat titulek CarPorno. Jo, protože jsme chtěli točit, říkáme tomu prostě kárporno a tak dále. Jenomže prostě já jsem to chtěl zkusit, Mara byl proti, když napíšeš prostě do titulku na YouTube porno, ať je to kárporno, porno, cokoliv, tak je tam to porno. A oni ti to podle mě hrozně zkrouhnou, neukážou to lidem, protože prostě je tam ten nápis, který se jim nebude líbit Jo, takže jsme udělali první fanouškovský díl a lidi si prostě mysleli, že uh, no, že prostě budou ukazovat svý auta a tohle, ale my jsme ten koncept měli jako vymyšlený už dopředu, že chceme vlastně jenom hezký záběry na auto, a to není nic originálního, prostě to je jako ve světě normálně vzniká, no, Zvlášť jako v uh, Ázii, Japonsko a tohle, ty jsou na to úplný uchyláci, prostě 30 minut auto, jak jede, jo, já jsem to říkal mým kámošům, oni říkají, ty blbej, to nikoho nebude zajímat. Říkám, to, je, to má tam miliony schlídnutí. jako to, to jsou cinematic videa, který budou lidi zajímat prostě. Já si to taky občas jako vlastně poslední dobou pouštím, koukám se na auto, jak jede, prostě to je to jako uvolňující. Mm -hmm. A tak jsme chtěli udělat tohle. Jenomže z toho titulku jako vzešlo, že vlastně je tam teda nějaký ten host a že asi chtěli se o tom autě jako něco dozvědět, chtěli, aby ten člověk mluvil, ale my jsme z toho nechtěli dělat tu kaškáru, no. A, ale ten titulek tak zněl vlastně hodně podobně jako u Kaškáru, jo, tak prostě se jim to asi jako nějakým způsobem nelíbilo. Jo. Ono, je to taky těžký, jo. Já teďka nechci být jako úplně zlej, ale hodně to komentují lidi, kteří chtějí být u nás v pořadu. Chtějí sami nějaký fame, prostě. chtějí mluvit o svém autě, kterýmu věnovali strašně moc času, já to respektuju, dobrý, ale Jakoby musí trošku pochopit, že ten pořad je jako jinej a že třeba jako nikoho nezajímají ty lidi. Jo, zní to blbě, ale prostě jako já vím, že teďka Erd přijel uh, s litrovou dýzlovou Audinou ale je to prostě pořád ERT a když se podívám na, na ty čísla, tak je to náš nejúspěšnější díl, prostě, což jsem nepochopil třeba, jo, za, za, jako, co se týká nějakých třídnů, co je to venku, jo, tak je to prostě na prvním z deseti a sám to nechápu, ale prostě ten člověk lidi zajímá, jo, tak prostě se na to podívají kvůli tomu člověkovi. Já vím, že tamhle týpek prostě strávil strašně moc času na svém autě, ale jako, protože si každý myslí, že před kamerou bude King, a ono to tak není prostě. Jo. A to asi znáte ze své zkušenosti, že prostě, když jste s někým točili, tak tam ten člověk celkem jako vyměkne před tou kamerou, i když si myslí, že ne. A jako, kdo se na to vlastně bude koukat? Jako ten milovník toho auta, jo. Já nevím, no, prostě furt, furt s tím bojujeme, jak udělat jako fanouškovský díly. Jo. Něco jsme vymysleli, myslím si, že to bude dobrý, taky to nebude u kaškáru, a, ale nám by to ulehčilo práci úplně strašně moc. Já bych se podělal do mailu, vyndal hmm. těch 70 lidí, ty vole prostě natočili bychom to za měsíc a měli bychom na celý rok vystaráno, teoreticky. Ale jako rozjeli jsme to jiným způsobem, tak to asi jako udržíme v tom, v tom způsobu dál. A teď jsem se do toho tak zakecal, že nevím, na co se zeptal. Uh, zeptal jsem se, jaký máte plány další. <laughs> na... <laughs> Jeden z nich si teď nakous. Předpokládám, no. že ho nemůžeš říct. Hele, já ty plány vlastně jako úplně říkat nechci, protože uh, se to může nějakým způsobem podělat a ne nemusí to vít, ale uh, chceme, řeknu to jednoduše, nechci, aby u Kaškáru bylo jenom celebrita auto. Celebrita auto. Sorry. Chci prostě, uh, aby jsme tam byli víc my, aby jsme dělali zajímavé koncepty s autama, s motorkama, s čímkoliv prostě, co má kola. Uh, a těch konceptů je docela dost. Myslím si, že když bude dobrý počasí, a uh, doufám, že se nás chytne prostě i nějaký firmy, aby jsme na to měli prachy, protože. Jako, Počí si jemkový bavoráky a jedeš jednou do Plzně, jednou do Hradce a ono to docela žere, ty vole. Jo, takže vlastně, já když si čas vůbec nepočítám, jako ten zaplacený není vůbec, baví nás to, takže se bavíme. Ale jako těch konceptů o autech můžou lidi čekat docela hodně. A co je asi věc, kterou bych řekl, další dvě teda, tak to je merch, Tady chceme rozhodně jako posunout úplně jinam než je doteďka, což děláme tady s klukama z Hulvaat Time. Uh, budeme si ho dělat sami, kluci to ještě nevědí vlastně, ale uh, stejně jim to řeknu. A budeme ho rozhodně rozšiřovat a máme s tím ještě jako další plány. Dneska uh -huh. jsme měli schůzku s jednou firmou a bude to zajímavý. A druhá věc, co je tak, jak by řekl Jirka Král, tak skvěle nazval totiž offline svět. já jsem mu říkal, a co děláš vůbec jinak? A on říkal, jako v offline světě? Tak myslí tím reálný svět? Tak to mě docela bavilo. Takže v tom reálném světě bychom se s těma lidma chtěli potkávat který nám píšou a tak dále. Nemusíme o tom točit videa, chceme se s nimi prostě potkávat, chceme dělat vlastně festiáky jako takový, jo? že Uh, jim tam uděláme nějaký program, uh, chceme do toho i dát prostě nějaký firmy, které si tam můžou prezentovat prostě svoje výrobky, chcem se s nimi potkat, chcem se s nimi pokecat, chcem, aby oni si ukazovali auta navzájem a uh, prostě dělat takovýhle akce. Jo, ve finále je to autosalon nějaký, nebo něco jako něco v tom tuning způsobu. No, no, něco takového, jako tuning srazy, ale nejenom o tom, aby tam ty lidi přijeli a neměli tam vůbec co dělat, ale aby jsme jim tam prostě udělali nějaký program a to jako od nějakých motorsportových věcí, jo, že tam, já nevím, třeba přijede Filip Mareš prostě s relíkárou a bude tam lidi vozit, třeba, jo, to je jako koncept, to jsem se hmm. ještě ani neptal, jo, hmm. ale. ale Prostě nějaký takovýhle věci chceme dělat. Jo? Zároveň tam budou hrát Vaginy di Praga. Ty vole. <laughs> jo, to je možný, ale spíš ne. <laughs> no ale jo, třeba víš, jako vzít tam prostě nějakou pořádnou kapelu a, a, a udělat prostě takový jako dobrý den, dát si tam pár piv, pokecat a, a prostě se střetávat i v offline světě. <laughs> no. Takže jo, to je taková věc. No. To zní jo, mně se to líbí. Určitě, Přijdete, pokud, pokud, bude festák, tak sice, sice teda ty naše auta stojí za <laughs> to je úplně jedno. Já žádný nemám. a třeba přijde. tam budou nějaké auta, ve kterých se můžeš smíst a budou... Uh... Já myslím, že bych vyměnil, že bych to odvesl. Je takhle. Můžeš, no, si vem ramínko nějak to, <laughs> ale určitě jo, pokud bude festák a uh, bude ta možnost, tak se rádi zastavíme. <laughs> Hele, chlapi. Že vy jste dělali takový video, že jste chodili po Praze a dávali jste lidem čočku. Jo. Že jo? Hmm. Jak je to dlouho? To už bude nějaký pátek. To jsem podle mě začínal naočkovat, je to třeba sedm let, ne? Nebo něco není? Ale no. my, jsme, pět, my jsme začínali 2013, 2014, takže to mohlo být buď 2014 nebo 2015, asi třeba nějak tak. Hmm. Hele, to byl super inteligentní prank. Ale opravdu, jako, protože to, co se jako děje, za, co se vydává za pranky teďka, je fakt jako úplně hrozný. Jo? A dva spolubydlící, který si furt jako no, klepou jen. přes koule, nebo já nevím, to mi přijde jako opravdu <laughs> uh, úplně šílený. Ale tady, chceš čočku, to, mi zůstalo v hlavě. A když jsi mi napsal právě, tak si říkám, že jsem rozjel tu Instagram, říkám si, ty vám jako připomínáš, ty vole. Tak jsem to začal hledat. A ale tohle video jsem nenašel právě, Ty jsem si nebyl jistý, jestli jste to byli vy dva nebo ne. Byli, je to ještě, to najdeš. Je to na televizi seznam, teď, teď je to jako televizi seznam, jo, jo. no. Pak byl i další díl, kde jsme dávali nakládačku. Jsme vidali... Nakládačku, jo, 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 viděl jsem. Kopačky, kopačky, kopačky. <laughs> <laughs> kopačky. kopačky. To je dobrý. Hele, a řekněte mi, byl to váš nápad, nebo to bylo něco ze světa? Tohle byl náš nápad, protože to, to bylo fakt jako dobrý Tako čočka, nápad. Čočka zrovna. Čočka no jasně, se byl by jako, a kdyby to byl nějaký ekvivalent jako toho, toho slova. Třeba tak ono, angliční, uh, vlastně, nebo... Je pravda, že vlastně úplně jedna z prvních díž, epizod. Býš třeba dát mu jo, jo. Jo, hovězí, nebo jedna, jedna, jedna z prvních epizod byla jako dvojsmysl, že jo... co to bylo? Perník, tráva <laughs> a Ečko, jak jsem měl E, Takže tady ty dvojsmysly, jako to jsme určitě někdy přebrali, tenkrát jako ze zahraničí, ale myslím si, že čočka, kopačka a nakládačka byly určitě jako naše jako české věci. A to bylo fakt dobrý, to je. Kolik to má do teďka jako sklídnutí nebo jak? jak 20 milionů. No. Fakt jo. Jako všechny ty, všechny. všechny ty jo, jo. tohle má, já nevím, 200, 300 tisíc. Hmm. Takže nějak to tak to, to, no. Jako si říkám taky, kdyby bylo na YouTube, jo, tak to, to, je prostě ten Erik myšlení. To nám no, jako, no. No, to no. Je, já toho jako vůbec nelitu. A už vůbec nelitu toho, že jsem odešel z práce. Jsem nejvíc nadšený hmm. prostě. I když jako uh, s účtem je to každý měsíc jinak. Jo? Někdy si hmm. připadá, wow, ty mám docela dost peněz. Tjba. A pak prostě nemají třeba měsíc vůbec nic. Jako, ale což už si teďka jako asi nebudu moc dovolit, když teda budu mít fakana třeba nebo tak. Jo? Ale, <laughs> ale jako baví mě to prostě, že se můžeš vyspat třeba, nebo jít na golf <laughs> prostě a hmm. pak můžeš makat o víkendu a tak dále. Je to prostě úplně nejlepší věc, co jsem udělal, takže jestli se někdo rozhoduje, uh, má nějaký dobrý nápad, co bude dělat, chce podnikat a chce odejít z práce, to, udělejte to. Hned. My to máme podobný, ale my jsme nikdy nemakali, teda aspoň já, jako kromě brigád nějakých. My jsme prostě rovnou z té školy jako do toho skočili po hlavě, a vlastně jsme nikdy zaměstnaný nebyli, prostě když nepočítáš v ve, tady v Mekáči mm. nebo jak, tak jo, no. a jako, já si myslím, že jsem měl skvělý zaměstnání, jako třeba v tom očku. A co jsi prostě. dělal? Kromě toho očka? Jakoby, toho no vlastně to. Vlastně, já, myslel, jsem předtím před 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 barmanil, hm. jo, a co, což bylo taky jako brigádní záležitost, ale jako, nevím, dejme tomu tři dny v týdnu. A to bylo jako super prachy, všechno, dobrá parta, ale jako úplně liquid life, <laughs> strašný prostě, jako, že ještě byl, nebyl protikuřácký zákon, já jako sám jsem kuřák, takže jako celkově si přišel domů úplně, jako hmm. si vyflusnul uhlí a, a být tam jako 12 hodin bez alkoholu, taky mi úplně nešlo, takže jako se dost jako chlastalo. A, takže jako bylo to jenom vlastně tady to, no předtím brigády, že všechno možný, já nevím, hmm tahání věcí v hokejovém skladu po trhání kořenů nekonečných na nějaký zahradě, prostě, což bylo úplně hovnu práce, protože to vypadalo úplně stejně ty vole, za dva dny, když jsme tam přišli. A je to jedno, dostal si prachy, prostě bylo to v pohodě, že jo? No a pak bylo to očko, což jako bylo fakt dobrý, začátku mi to strašně bavilo a řekl jsem si, že mám dream job, ale to jako... A ty jsi tam dělal u toho mixéru režii? No, a psal jsem tomu scénář vlastně. No a to se rovnou nastoupilo tady na tu pozici, nebo si dělal něco předtím? Ale jinýho? úplně poprvé za mnou přišel kámoš, který byl na Očku a říkal mi, protože ještě hrajeme divadlo právě tady v Y, když teď na svý kople, a jsme v cafe, A Ale to je jedno. A, tak přišel a vlastně měl koncept pořadu, který si znáte, hrají William Johnson, mm -hmm. a, jo, klasici. Jo najdeš pár videí, vokomentuješ je, jo, směješ se tomu a tak dále. Johnny Valda to dělal na Přesně YouTube. tak, no. A ještě před Valdou <laughs> vznikl pořad, který jsem dal ty trubko. Aha. A vysílali jsme ho na očku vlastně, to řekl ten kámoš, já jsem teda toho byl ksichtem, takže jsme udělali nějakých, já nevím, 200 dílů, dejme tomu, vždycky si vybral videa, komentoval a tak dále, úplně krátký pořad. Tak, sorry, <laughs> tak tohle jsem tam měl, a potom jsme byli jednou v hospodě a klasicky k těm věcem jako přicházím, já se o ně moc úplně nesnažím. Uh, což je dobrý, přijde, že to je osud nějaký. Uh, tak jsem přišel a vidím toho kámoše, prostě už jsme byli trošku nalitý a on tam valí do jiného kámoše, ježíš, pojď to dělat, to je fakt dobrý job, ty nebuď blázen. A on, ne, nevím, já docela dobrou práci, tak jsem říkal, o čem se bavíte. A já scháním tady někoho, kdo by se staral o ty živáky, víš, tam tyhle, teď nám odchází kolegyně. A říkal, prde, tak, já si tak ty teď spolu děláme už docela dost A on, ty bys to chtěl dělat? Říkal, jasně, že bych to chtěl dělat. Tak jsem to dělal, no. A tak jako z toho divadla už třeba jsme trošku jako věděli, že tam nějaké třeba nápady jsou, nebo jako nějaká jako organizace, jako nějaký skills nebo něco takového, že jako mám asi. Ale taky to bylo takový, jako skočit do toho úplně na, jako, jak se to říká, rovnýma nohama. A on to dřív to mělo režisér, takže já jsem jako napsal scénář, jak si myslím, že by to jako mělo vypadat. A to jsem dal jemu a on to jako nějak řídil a já jsem, jako moji moderátoři sluchátka, tak jsem jim občas jako něco řekl, převážně úpravy soutěží, soutěžních otázek a co, co chce zahrát a tak dále. No a pak se dělali nějaký škrty, tak jsem říkal, že vlastně režisér je zbytečný, takže si to vemu jako pod já. A pak jsem to vlastně dělal celý asi, já nevím, nějaký tři roky. No, což jako byl fine job, a k tomu samozřejmě, jako když se vymýšlelo cokoliv na očku, já nevím, co se bude dělat o Vánocích, co budeme dělat v létě a tak dále, tak jsme se vždycky jako takhle sešli nějaký 4-5 lidí a vymýšleli jsme vlastně, jako, co se bude dít. Nebo přišel někdo z obchodu a řekl, hele, mám tady chapky do očí a potřebuju to prodat, ale tak jak to uděláme? No, takže takovýhle jako kreativní věci, což bylo fajn, ale pokud jich bylo moc a jsem z toho byl takový jako náměsíčný třeba. Víc product placementu než než no. hostů, než jeho prostorů. No. A ty práce už bylo potom, víš, že, ne, nebylo to si myslím tak dobře zaplacený, aby si z toho byl už, jsem třeba jako v noci mě zbudila přítelkyně, když jsem jako dával věci z jedné místnosti do druhé, jsem takhle přenášel jako v noci. A ona mě zbudila a říká, co děláš? Říká, dělám místo pro nový pořad. <laughs> tak jsem byl takový jako už z toho asi trošku, pak mě našla na chodbě jednou, začal jsem být náměsíčný prostě normálně a takový jako celý jako ve stresu z toho a nebylo mi dobře nějaký žaludeční vředy a tak dále. Nebavilo hmm. mě to prostě. <laughs> už tady to. Takže vlastně i teoreticky zdravotně, jako jsem si řekl, že už na to jako vlastně kašlu. Co být svým pánem? Vím, <laughs> že to někdo i uvidí, ty vole. že to jenom nebude poslouchat, protože se u toho tvářím, jako že si to dělám i trošku prdel. Přemýšlím, jestli ale... na to někdo dvě hodiny kouká. <laughs> Asi ne, co? Ty jsme tady hrozně dlouho, co? No, to já to myslím, neplatí ale... parkování, kluci, mi to otáhnou. Sakra, ne, v <laughs> <laughs> mě to baví. Tak, já myslím, že jo. máme vše. Rozlučte se s divákama, s posluchačema. <laughs> My děkujeme, že si přijal naše pozvání. Bylo to zajímavé povídání. Děkujeme vám, že jste se dívali, že jste nás poslouchali na Apple Podcast, na Spotify, že nás sledujete na YouTube. Určitě dejte odběr, klikněte na ten zvoneček a pokud chcete, tak nás můžete nově podpořit i na Patreonu. Okay? Děkujeme a u příštího podcastu zase ahoj. Ahoj, díky. Já taky moc děkuji.